Říkají, že revoluční legalita naší doby se neliší od revoluční legality prvního období NEP, že revoluční legalita naší doby je návratem k revoluční legalitě prvního období NEP. To je zcela nepravdivé. Revoluční legalita prvního období NEPu se obracela především proti excesům válečného komunismu, proti ilegálním konfiskacím a vydírání. Zaručovala soukromému vlastníkovi, individuálnímu vlastníkovi a kapitalistovi bezpečnost jejich majetku, podléhající nejpřísnějšímu dodržování sovětských zákonů. Situace s revoluční legalitou je v naší době úplně jiná. Revoluční legalita naší doby není namířena proti extrémům vojenského komunismu, které již dávno v přírodě neexistují, ale proti zlodějům a sabotérům ve veřejném hospodářství, proti chuligánům a drancovačům veřejného majetku. Hlavním zájmem revoluční legality v naší době je tedy ochrana veřejného majetku a nečehokoliv jiného. Proto je boj za ochranu veřejného majetku, boj se všemi opatřeními a všemi prostředky, které nám zákony sovětské moci dávají k dispozici, jedním z hlavních úkolů strany. Silná a mocná diktatura proletariátu je to, co nyní potřebujeme, abychom rozprášili na prach poslední zbytky umírajících tříd a rozbili jejich zlodějské machinace. Někteří soudruzi chápali tezi o zrušení tříd, vytvoření beztřídní společnosti a odumírání státu jako ospravedlnění lenosti a samolibosti, ospravedlnění kontrarevoluční teorie zániku třídního boje a oslabení státní moc. Netřeba dodávat, že takoví lidé nemohou mít s naší stranou nic společného. Jedná se o degeneráty nebo dvojité dílery, které je třeba vyhnat z party. Zničení tříd se nedosahuje uhašením třídního boje, ale jeho zesílením. K odumírání státu nedojde oslabením státní moci, ale jejím maximálním posílením, které je nutné k dobytí zbytků vymírající třídy a organizování obrany proti kapitalistickému obklíčení, které zdaleka není zničeno a nebude brzy zničen. V důsledku implementace pětiletého plánu se nám podařilo zcela vyhnat poslední zbytky nepřátelských tříd z jejich výrobních pozic, porazit kulaky a připravit půdu pro jejich zničení. To je výsledek pětiletého plánu v boji proti posledním oddílům buržoazie. Ale to nestačí. Úkolem je vykopnout tyto bývalé lidi z našich vlastních podniků a institucí a zcela je neutralizovat. Nedá se říci, že by tito bývalí lidé mohli svými ničitelskými a zlodějskými machinacemi na současné situaci vzsr něco změnit. Jsou příliš slabí a nemohoucí, aby odolali opatřením sovětské moci. Ale pokud se naši soudruzi neozbrojí revoluční ostražitostí a nevyženou z praxe šosácký samolibý postoj ke skutečnostem o krádežích a drancování veřejného majetku, pak mohou bývalí lidé napáchat spoustu špinavostí. Je třeba mít na paměti, že růst moci sovětského státu posílí odpor posledních zbytků umírajících tříd. Právě proto, že umírají a dožívají své poslední dny, přejdou z jedné formy útoku na druhou, drastičtější formu útoku, osloví zaostalé vrstvy obyvatelstva a mobilizují je proti sovětské moci. Neexistuje žádný takový špinavý trik a pomluvy, které by tito bývalí lidé nesrovnali se sovětskou mocí a kolem kterých by se nesnažili mobilizovat zaostalé živly. Na tomto základě mohou rozbité skupiny starých kontrarevolučních stran socialistických revolucionářů, menševiků, buržoazních nacionalistů z centra a periferii ožít a rozvířit fragmenty kontrarevolučních prvků od trockistů a pravicových deviací, může ožít a rozhýbat se. To samozřejmě není děsivé. To vše je ale třeba mít na paměti, pokud chceme s těmito živly rychle a bez velkých obětí skoncovat. Proto je revoluční bdělost právě tou vlastností, kterou nyní bolševici obzvláště potřebují. Obecné závěry to jsou hlavní výsledky plnění pětiletého plánu v oblasti průmyslu a zemědělství, v oblasti zlepšování životních podmínek pracujícího lidu a rozvoje obchodního obratu, v oblasti posilování sovětské moci a rozvíjení třídního boje proti zbytkům a zbytkům zastaralých tříd. Takové jsou úspěchy a výdobytky sovětské moci za poslední 4 roky. Bylo by chybou se na základě těchto úspěchů domnívat, že se nám vše daří. U nás se to samozřejmě zatím nevyvíjí dobře. V naší práci je spousta nedostatků a chyb. V naší praxi se stále vyskytuje špatné řízení a zmatek. Bohužel se nyní nemohu věnovat nedostatkům a chybám, neboť rozsah závěrečné zprávy, která mi byla svěřena, k tomu nedává prostor. Ale o to teď nejde. Faktem je, že i přes nedostatky a chyby, jejichž existenci nikdo z nás nepopírá, jsme dosáhli tak vážných úspěchů, které vzbuzují obdiv v dělnické třídě celého světa, dosáhli jsme vítězství, které je skutečně světově historické význam. Co mohlo hrát a co vlastně hrálo hlavní roli v tom, že i přes chyby a nedostatky strana přesto za 4 roky dosáhla rozhodujících úspěchů při realizaci pětiletky? Kde jsou hlavní síly, které nám zajistily toto historické vítězství, ať se děje cokoliv?
To je především aktivita a obětavost, nadšení a iniciativa milionů dělníků a kolektivních farmářů, kteří spolu s inženýrskými a technickými silami vyvinuli kolosální energii k rozvoji socialistické soutěže a šokové práce. Nemůže být pochyb, že bez této okolnosti bychom nemohli dosáhnout svého cíle, nemohli bychom se posunout ani o krok vpřed. To je za druhé pevné vedení strany a vlády, které povolalo masy kupředu a překonalo všechny těžkosti na cestě k cíli. To jsou konečně zvláštní výhody a výhody sovětského ekonomického systému, který obsahuje kolosální schopnosti nezbytné k překonání obtíží. To jsou tři hlavní síly, které určily historické vítězství SSR. Obecné závěry. 1. Výsledky pětiletky svrhly tvrzení buržoazních a sociálně demokratických vůdců, že pětiletka je fantazie, nesmysl, neuskutečnitelný sen. Výsledky pětiletého plánu ukázaly, že pětiletý plán již byl realizován. 2. Výsledky pětiletky rozbily známou buržoazní víru, že dělnická třída není schopna vybudovat něco nového, že je schopna pouze zničit to staré. Výsledky pětiletého plánu ukázaly, že dělnická třída je stejně schopná budovat nové věci jako ničit staré. 3. Výsledky pětiletého plánu rozbily tezi sociálních demokratů, že nelze vybudovat socialismus v jedné zemi. Výsledky pětiletky ukázaly, že je docela možné vybudovat socialistickou společnost v jedné zemi, protože ekonomický základ takové společnosti byl již vybudován v SSR. 4. Výsledky pětiletého plánu vyvrátily tvrzení buržoazních ekonomů, že kapitalistický ekonomický systém je nejlepší systém, že jakýkoliv jiný ekonomický systém je křehký a neschopný obstát ve zkoušce tváří v tvář potížím hospodářského rozvoje. Výsledky pětiletky ukázaly, že kapitalistický ekonomický systém je neudržitelný a křehký, že již přežívá svou užitečnost a musí ustoupit jinému, vyššímu, sovětskému, socialistickému hospodářskému systému, že je jediným ekonomickým systémem, který je sovětský ekonomický systém se nebojí krizí a je schopen překonat těžkosti, které jsou pro kapitalismus neřešitelné. 5. Konečně výsledky pětiletého plánu ukázaly, že komunistická strana je neporazitelná, pokud ví, kam věc vést, a nebojí-li se potíží. Bouřlivý, dlouhotrvající potlesk, přecházející v ovace ve stoje, publikum ve stoje zdraví soudruha Stalina. Pravda Č. 10. ledna 1933 o práci v obci. Projev 11.1.1933 soudruzi. Myslím, že řečníci správně nastínili stav stranické práce na venkově, její nedostatky, přednosti, zejména nedostatky. A přesto se mi zdá, že o nedostatcích naší práce na vesnici neřekli to nejdůležitější, neodhalili kořeny těchto nedostatků. Mezitím nás tato strana nejvíce zajímá. Dovolte mi tedy, abych se vyjádřil k nedostatkům naší práce na venkově, vyjádřil jej se vší přímostí, která je pro bolševika příznačná. Jaký je hlavní nedostatek naší práce na venkově za poslední rok 1932? Hlavní nevýhodou je, že naše letošní nákupy obilí byly obtížnější než v předchozím roce nebo v roce 1931. To se nedá vysvětlit špatným stavem úrody, protože naše letošní úroda nebyla horší, ale lepší než předchozí rok. Nikdo nemůže popřít, že hrubá sklizeň obilí v roce 1932 byla větší než v roce 1931, kdy sucho v pěti hlavních oblastech severovýchodu SSR výrazně snížilo obilnou bilanci země. Samozřejmě, v roce 1932 jsme měli nějaké ztráty na úrodě kvůli nepříznivým klimatickým podmínkám na Kubáně a Tereku a také v některých oblastech Ukrajiny. Ale nemůže být pochyb o tom, že tyto ztráty netvoří ani polovinu těch ztrát, ke kterým došlo v roce 1931 v důsledku sucha v severovýchodních oblastech SSR. Proto jsme v roce 1932 měli v zemi více chleba než v roce 1931. A přece i přes tuto okolnost probíhaly u nás v roce 1932 nákupy obilí s většími obtížemi než v roce předchozím. Co se děje? Kde jsou příčiny tohoto nedostatku naší práce? Jak můžeme vysvětlit tento rozpor? 1. Vysvětluje se to především tím, že naši místní soudruzi, naši vesnický dělníci, nevzali v úvahu novou situaci v obci vzniklou vyhlášením JZD obchodu s obilím. A právě proto, že nepočítali s novou situací, proto se nedokázali ve vztahu k nové situaci přizpůsobit novému způsobu. Zatímco v JZD se neobchodovalo s obilím, dokud nebyly dvě ceny chleba, státní a tržní, byla situace v obci 1. Vyhlášením JZD obilím se měla situace dramaticky změnit, protože vyhlášení JZD znamenalo uzákonění tržní ceny chleba, vyšší než je cena stanovená státem. Není třeba dokazovat, že tato okolnost měla vytvořit mezi rolníky určitou zdrženlivost ve věci odevzdání obilí státu. Rolník uvažoval takto.
byl vyhlášen hromadný farmářský obchod s chlebem, legalizována tržní cena, na trhu dostanu za stejné množství obilí více než při dodání obilí státu, tedy, pokud jsem nehlupák, měl bych zadržet chleba a dát ho státu méně. Nechat ho více na JZD a dosáhnout tak většího výnosu za stejné množství prodaného obilí. Nejjednodušší a nejpřirozenější logika. Ale problém je v tom, že naši vesnický pracovníci, alespoň mnozí z nich, tuto jednoduchou a přirozenou věc nepochopili. Aby nedošlo k narušení úkolů sovětské vlády, museli komunisté v této nové situaci od prvních dnů sklizně, již v červenci 1932, všemožně posílit a upravit nákupy obilí. Situace to vyžadovala. Jak vlastně jednali? Namísto urychlení nákupu obilí začali urychlovat tvorbu všemožných fondů na JZD, čímž posílili zdrženlivost distributorů obilí při plnění jejich povinností vůči státu. Nerozuměli nové situaci, začali se obávat, že zdrženlivost rolníků ve věci dodávek obilí by mohla zpomalit nákup obilí, ale začali se obávat, že rolníky nenapadne zadržovat obilí pro pozdější vývoz na trh přes JZD a co je dobré, vzali by to a odevzdali všechno vaše obilí jde do výtahů. Jinými slovy, naši vesnický komunisté, alespoň většina z nich, viděli JZD pouze z jeho pozitivní stránky, pochopili a osvojili si jeho pozitivní stránku, ale vůbec nechápali a nepřijímali negativní stránky JZD. Nepochopili, že negativní stránky JZD mohou státu způsobit velké škody, pokud oni, tedy komunisté, nezačnou urychlovat kampaň za nákup obilí hned od prvních dnů sklizně obilí. A této chyby se dopustili nejen pracovníci JZD. Povolili to i ředitelé státních statků, kteří trestuhodně zadržujíce obilí, které mělo být odevzdáno státu, je začali externě prodávat za vyšší cenu. Zohlednila Rada lidových komisařů a ÚV tuto novou situaci, která se vyvinula v souvislosti s JZD obchodem s obilím ve svém známém usnesení o rozvoji JZD? 62. Usnesení Rady z lidových komisařů z SSR a ústředního výboru KSSSB ze dne 6 května 1932 o plánu nákupu obilí ze sklizně 1932 a rozvoji kolektivního obchodu s chlebem bylo publikováno v novinách Pravda Č. 125 7 května 1932 219. Ano, vzali to v úvahu. Toto usnesení přímo říká, že obchod JZD s obilím může být otevřen teprve poté, co byl plně proveden plán nákupu obilí a byla shromážděna semena. Přímo uvádí, že teprve po dokončení odběru obilí a plnění osiva, přibližně do 15. ledna 1933, teprve po splnění těchto podmínek bude možné otevřít JZD obchod s obilím. Tímto usnesením Rada lidových komisařů a ústřední výbor jakoby říkali našim vesnickým pracovníkům. Nezastěňujte svou pozornost starostmi o finanční prostředky a zásoby všeho druhu, nenechte se odvádět od slavného úkolu, rozšiřte nákupy obilí od hned první dny sklizně a vynutit si je, protože prvním přikázáním je splnění plánu nákupu obilí, druhým přikázáním je naplnit semena a teprve po splnění těchto podmínek můžete začít a rozvíjet obchod JZD v obilí. Chyba politbyra ÚV a Rady lidových komisařů byla možná v tom, že tento aspekt věci vytrvale nezdůrazňovali a dostatečně hlasitě neupozorňovali naše vesnické pracovníky na nebezpečí číhající v JZD. Ale že před těmito nebezpečími varovali a varovali je zcela jasně, o tom nemůže být pochyb. Nutno přiznat, že ÚV a Rada lidových komisařů poněkud přecenili leninskou sílu a rozhled našich místních dělníků, a to nejen okresních, ale i řady krajských. Možná nebylo nutné vyhlásit JZD obchod s obilím? Možná to byla chyba, zvláště když si uvědomíme, že JZD má nejen pozitivní, ale i některé negativní stránky? Ne, nebyla to chyba. Žádná revoluční událost nemá zaručeně nějaké negativní aspekty, pokud je provedena nesprávně. Totéž je třeba říci o obchodu JZD s obilím. JZD je nutný a prospěšný jak pro venkov, tak pro město, dělnickou třídu i rolnictvo. A právě proto, že je zisková, musela být zavedena. Čím se řídila Rada lidových komisařů a ústřední výbor při zavádění JZD obchodu s obilím? Především rozšířit základnu obchodu mezi městem a venkovem a zlepšit zásobování dělníků zemědělskými produkty a rolníků městskými produkty. Nemůže být pochyb o tom, že jen státní a družstevní obchod k tomu nestačí. Tyto obchodní cesty musely být doplněny o nový kanál JZD. A doplnili jsme je zavedením JZD. Dále se řídili tím, že s pomocí JZD obchodu s obilím mohou kolchozníkovi poskytnout další zdroj příjmu a posílit jeho ekonomické postavení. Řídili se nakonec tím, že zavedení JZD dá rolníkům nový impuls ke zlepšení práce JZD jak v oblasti setí, tak sklizně. Víte, že všechny tyto úvahy Rady lidových komisařů a ústředního výboru byly v poslední době zcela potvrzeny fakty ze života JZD.
zintenzivnění procesu posilování JZD, zastavení odchodů z JZD, rostoucí tah jednotlivých zemědělců do JZD, touha JZD přijímat nové členy s větší rozlišovací schopností, to vše a mnohem více nepochybně svědčí o tom, že kolektivní farmářský obchod nejenže neoslabil, ale naopak posílil postavení JZD. Nedostatky naší práce na venkově se tedy nevysvětlují kolchozním obchodem, ale nevždy správně prováděným, neschopností zohlednit novou situaci, neschopností reorganizovat naše řady ve vztahu k nová situace vzniklá vyhlášením JZD obchodu s obilím. 2. Druhým důvodem nedostatků naší práce na venkově je, že naši místní soudruzi, a nejen tito soudruzi, nepochopili změnu podmínek naší práce na venkově, ke které došlo v souvislosti se vznikem TZV, dominantní postavení JZD v hlavních obilných regionech. Všichni se radujeme, že se v našich obilných regionech stala dominantní formou hospodaření JZD. Ale ne každý chápe, že tato okolnost naše obavy a naši odpovědnost za rozvoj zemědělství nesnižuje, ale zvyšuje. Mnoho lidí si myslí, že jakmile bylo dosaženo řekněme 70 nebo 80 kolektivizace v tom či onom kraji, tak už je vše dáno a můžeme věci nechat přirozenému běhu věcí, nechat věci volný průběh, věřit, že kolektivizace ona sama udělá svou práci, sama pozve zemědělství. Ale to je hluboká mylná představa, soudruzi. Přechod na kolektivní zemědělství jako převažující formu ekonomiky ve skutečnosti nesnižuje, ale zvyšuje naše obavy o zemědělství, vedoucí úlohu komunistů při vzestupu zemědělství. Gravitační proudění je nyní pro rozvoj zemědělství nebezpečnější než kdy dříve. Gravitační tok teď může celou věc zničit. Dokud na venkově převládal individuální vlastník, mohla strana své zásahy do rozvoje zemědělství omezit na jednotlivé činy pomoci, rady či varování. Pak se musel o svůj statek starat sám jednotlivý zemědělec, protože neměl nikoho, kdo by nesl odpovědnost za tento statek, který byl pouze jeho osobním statkem a neměl s kým kromě sebe počítat. O sedbu, sklizeň a vůbec o všechny procesy zemědělské práce se pak musel postarat sám jednotlivý farmář, pokud nechtěl zůstat bez chleba a stát se obětí hladu. S přechodem na JZD se věci výrazně změnily. JZD není individuální farma. JZD nyní říkají. JZD je moje a nemoje, ale zároveň patří Ivanovi, Filipovi, Michailovi a dalším členům JZD, JZD je společné. Nyní on, JZD, včerejší jednotlivý zemědělec a dnešní kolektivista, nyní může nést odpovědnost a může se spolehnout na ostatní členy JZD s vědomím, že JZD ho nenechá bez chleba. Proto má on, JZD, méně starostí než s individuální farmou, protože starosti a odpovědnost za farmu jsou nyní rozděleny mezi všechny JZD. Co z toho vyplývá? A z toho vyplývá, že těžiště odpovědnosti za chod ekonomiky se nyní přesunulo z jednotlivých rolníků do vedení JZD, do vůdčího jádra JZD. Nyní rolníci požadují péči o ekonomiku a racionální řízení podnikání nikoli od sebe, ale od vedení JZD, přesněji ani ne tak od sebe, jako od vedení JZD. Co to znamená? To znamená, že se strana již nemůže omezovat na jednotlivé zásahy do procesu rozvoje zemědělství. Nyní musí převzít kontrolu nad JZD do svých rukou, převzít odpovědnost za práci a pomoci JZD vést jejich farmy na základě vědeckých a technologických dat. Ale to není všechno. JZD je velká farma. Ale velkochov nelze provádět bez plánu. Velkoplošné zemědělství, které pokrývá stovky a někdy i tisíce domácností, lze provádět pouze prostřednictvím plánovaného hospodaření. Bez toho musí zemřít a rozpadnout se. Zde je další nová podmínka v systému JZD, která se zásadně liší od podmínek provozování individuální malé farmy. Je možné ponechat řízení takové ekonomiky takzvanému přirozenému běhu věcí, gravitaci? Je jasné, že je to nemožné. Pro provozování takového hospodářství je nutné poskytnout JZD určité minimum elementárně gramotných lidí schopných ekonomiku plánovat a organizovaně řídit. Je jasné, že bez systematického zásahu ze strany sovětské vlády ve věci výstavby JZD, bez její systematické pomoci, není možné takovou ekonomiku vybudovat. Co z toho vyplývá? A z toho vyplývá, že systém JZD nesnižuje, ale zvyšuje obavy a odpovědnost strany a vlády ohledně rozvoje zemědělství. Z toho vyplývá, že strana, pokud chce vést hnutí JZD, musí být zapojena do všech detailů života JZD a vedení JZD. Z toho plyne, že strana nesmí omezovat, ale zvyšovat své vazby na JZD, že musí vědět o všem, co se v JZD děje, aby včas přišla na pomoc a předešla nebezpečí, která JZD hrozí. Co vlastně vidíme? Ve skutečnosti vidíme izolaci řady okresních a krajských organizací od života JZD, od jejich potřeb.
lidé sedí ve svých kancelářích a samolibě se drbou peří, aniž by si všimli, že rozvoj JZD jde přes byrokratické úřady. V některých případech izolace od JZD dospěla k tomu, že se někteří členové regionálních organizací o dění na JZD ve svém regionu nedozvěděli od příslušných regionálních organizací, ale od členů ústředního výboru v Moskvě. Je to smutné, ale je to fakt, soudruzi. Přechod od individuálního hospodaření k JZD měl vést k posílení komunistického vedení na venkově. Ale ve skutečnosti v řadě případů tento přechod vedl k tomu, že komunisté usnuli na Vavřínech, převálcovali vysoké procento kolektivizace a nechali věci svému osudu a nechali věci přirozenému běhu věcí. Problém plánovaného hospodaření JZD měl vést k posílení komunistického vedení na JZD. Ale ve skutečnosti se v řadě případů stalo to, že se komunisté ocitli ve tmě a JZD řídili bývalí bílí důstojníci, bývalí petliurovci a obecně nepřátelé dělníků a rolníků. To je situace s druhým důvodem nedostatků naší práce na venkově. Třetím důvodem nedostatků naší práce na venkově je, že mnozí naši soudruzi přecenili JZD jako novou formu hospodaření, přecenili je a udělali z nich ikonu. Rozhodli, že jakmile byla JZD dána jako socialistická forma hospodářství, pak již bylo dáno vše, to již zajistilo správné vedení záležitostí JZD, správné plánování JZD, transformaci JZD do vzorových socialistických statků. Nechápali, že JZD jsou z hlediska své organizační struktury stále slabá a potřebují seriózní pomoc ze strany, a to jak ve smyslu zásobování osvědčeným bolševickým personálem, tak ve smyslu průběžného řízení JZD, záležitosti. Ale to není všechno a ani to hlavní. Hlavní nevýhodou je, že mnoho našich soudruhů přecenilo sílu a možnosti samotných JZD jako nové formy zemědělské organizace. Nepochopili, že samotné JZD, přestože jde o socialistickou formu hospodářství, zdaleka není zaručeno proti všemožným nebezpečím pronikání všemožných kontrarevolučních živlů do řízení JZD a není zaručeno, že za určitých podmínek mohou JZD využít protisovětské živly pro své vlastní účely. JZD je socialistickou formou hospodářské organizace, stejně jako jsou Sověti socialistickou formou politické organizace. Jak JZD, tak Sověti jsou největším úspěchem naší revoluce, největším úspěchem dělnické třídy. Ale JZD a Sověti představují pouze formu organizace, jistě socialistickou, ale stále formu organizace. Vše závisí na tom, jaký obsah bude do této formy nalit. Známe případy, kdy Sověti dělnických a vojenských zástupců po určitou dobu podporovali kontrarevoluci proti revoluci. Tak tomu bylo například zde v SSR v červenci 1917, kdy Sověti vedli menševici a eseráci a Sověti kryli kontrarevoluci proti revoluci. Tak tomu bylo v Německu na konci roku 1918, kdy Sověti vedli sociální demokraté a kdy kryli kontrarevoluci proti revoluci. Nejde tedy jen o Sověti jako formu organizace, i když tato forma sama o sobě představuje největší revoluční úspěch. Jde především o obsah práce Sovětů, jde o povahu práce Sovětů, jde o to, kdo přesně Sověty vede, revolucionáři nebo kontrarevolucionáři. To ve skutečnosti vysvětluje skutečnost, že kontrarevolucionáři nevždy vystupují proti Sovětům. Je například známo, že šéf ruské kontrarevoluce Miliukov během kronštatského povstání 63, to odkazuje na kontrarevoluční povstání v Kronštatu v březnu 1921. Povstání vedli bělogvardějci spojení se sociálními revolucionáři, menševiky a představiteli cizích států. 226. Se vyslovil pro Sověty, ale bez komunistů. Sověti bez komunistů, to bylo heslo šéfa ruské kontrarevoluce Miliukova. Kontrarevolucionáři si uvědomili, že nejde jen o Sověty samotných, ale především o to, kdo je povede. Totéž je třeba říci o JZD. JZD jako socialistická forma hospodářské organizace mohou předvádět zázraky hospodářské výstavby, pokud v jejich čele stojí skuteční revolucionáři, bolševici, komunisté. A naopak, JZD se mohou na určitou dobu proměnit v zástěrku pro všemožné kontrarevoluční činy, pokud JZD vládnou eseři a menševici, petliurští důstojníci a další bělogvardějci, bývalí denikinité a kolčakité. Je třeba mít na paměti, že JZD jako forma organizace nejenže nejsou zaručeny proti pronikání protisovětských živlů, ale dokonce zpočátku poskytují určité pohodlí pro jejich dočasné použití kontrarevolucionáři. Zatímco rolníci vedli individuální hospodaření, byli rozptýleni a odděleni od sebe, proto kontrarevoluční snahy protisovětských živlů mezi rolníky nemohly mít velký účinek. Zcela jiný obrázek se objeví, když rolníci přejdou na kolektivní zemědělství. Zde již mají rolníci hotovou formu masové organizace v podobě JZD.
S ohledem na to může mít pronikání protisovětských živlů do JZD a jejich protisovětské aktivity mnohem větší efekt. Je třeba předpokládat, že toto vše berou v úvahu protisovětské živly. Je známo, že jedna část kontrarevolucionářů, například na severním Kavkaze, se sama snaží vytvořit něco jako JZD, používající je jako legální krytí pro své podzemní organizace. Je také známo, že protisovětské živly v řadě regionů, kde dosud nebyly odhaleny a poraženy, ochotně odcházejí do JZD, dokonce JZD vychvalují, aby uvnitř JZD vytvářely hnízda kontrarevoluční práce. Je také známo, že jedna část samotných protisovětských živlů se nyní hlásí k JZD, ale aby na JZD nebyli komunisté. Kolektivní farmy bez komunistů, to je heslo, které se nyní rýsuje mezi protisovětskými živly. Nejde tedy jen o samotná JZD jako o socialistickou formu organizace, ale především o to, jaký obsah se do této formy nalévá, jde především o to, kdo stojí v čele JZD a kdo je vede. Z hlediska leninismu jsou JZD, stejně jako Sověti, brány jako forma organizace zbraně, a to pouze zbraně. Tato zbraň může být za určitých podmínek namířena proti revoluci. Může být namířeno proti kontrarevoluci. Může sloužit dělnické třídě a rolnictvu. Může za určitých podmínek sloužit nepřátelům dělnické třídy a rolnictva. Jde o to, v čích rukou jsou tyto zbraně a proti komu budou namířeny. Nepřátelé dělníků a rolníků, vedení třídním instinktem, to začínají chápat. Někteří naši komunisté to bohužel stále nechápou. A právě proto, že někteří naši komunisté tuto jednoduchou věc nepochopili, proto máme nyní takový obrázek, že v řadě JZD mají záležitosti na starosti dobře maskované protisovětské živly, organizují tam sabotáže a sabotáže. 4. důvodem nedostatků naší práce na venkově je neschopnost řady našich místních soudruhů přestavět frontu boje proti kulakům, kteří nechápou, že se v poslední době změnila tvář třídního nepřítele, TZV, taktika třídního nepřítele na venkově se změnila a že podle toho je nutné změnit jejich taktiku, aby uspěli. Nepřítel pochopil změněnou situaci, pochopil sílu a sílu nového systému na venkově a když si to uvědomil, reorganizoval se, změnil taktiku, přešel od přímého útoku proti JZD k práci na lstivě. To jsme ale nepochopili, novou situaci jsme nerozeznali a dál hledáme třídního nepřítele tam, kde už žádný není, pokračujeme v provádění staré taktiky zjednodušeného boje proti kulakům, zatímco oni, tito stejná taktika je již dávno zastaralá. Hledají třídního nepřítele mimo JZD, hledají ho v podobě lidí s brutální fyziognomií, s obrovskými zuby, s tlustým krkem, s upilovanou brokovnicí v ruce. Hledají kulaka, jak ho známe z plakátů. Ale takové pěsti na povrchu dlouho chyběly. Současní kulaci a subkulaci, současné protisovětské živly na venkově, jsou z velké části tichí, sladcí lidé, téměř svatí. Nemusíte je hledat daleko od JZD, sedí v JZD samotné a zastávají zde pozice skladníků, zásobovacích, účetních, sekretářů a tak dále. Nikdy neřeknou pryč z JZD. Jsou pro JZD. Ale na JZD provádějí takové sabotážní a sabotážní práce, že z nich JZD nebudou mít prospěch. Nikdy neřeknou pryč s nákupy obilí. Jsou pro nákupy obilí. Vyžívají se jen v demagogii a požadují, aby JZD vytvořilo rezervu na chov hospodářských zvířat, třikrát větší, než je potřeba pro podnikání, aby JZD vytvořilo pojišťovací fond, třikrát větší, než je potřeba podnikání, že JZD vyplácí veřejným potravinám od 6 do 10 liber chleba denně na pracovníka a tak dále. Je jasné, že po takových prostředcích a distribucích na veřejné stravování, po takové podvodné demagogii, ekonomická síla JZD by mělo být podkopáno a nezbude místo pro nákup obilí. Aby člověk rozeznal takového mazaného nepřítele a nepropadl demagogii, musí mít revoluční ostražitost, musí mít schopnost strhnout z nepřítele masku a ukázat kolchozníkům svou pravou, kontrarevoluční tvář. Ale kolik máme v naší obci komunistů, kteří mají tyto vlastnosti? Komunisté často nejenže nedokážou takové třídní nepřátele odhalit, ale naopak sami podlehnou jejich podvodné demagogii a stopují za nimi. Nevšimnou si třídního nepřítele v jeho nové masce a nemohou odhalit jeho podvodné machinace, často se někteří naši soudruzi ujišťují, že na světě prý žádní kulaci nejsou, že protisovětské živly na venkově už byly zničeny jako výsledek politiky eliminace kulaků jako třídy a že se s ohledem na to lze smířit s existencí neutrálních JZD, které nejsou bolševické ani protisovětské, ale které sami tak říkajíc spontánně bude muset přejít na stranu sovětské moci. Ale to je hluboká mylná představa, soudruzi. Pěsti jsou zlomené, ale zdaleka nejsou hotové. Navíc s nimi brzy neskončí, když komunisté budou zívat a spokojeně věřit, že sami kulaci půjdou do hrobu v pořadí svého spontánního vývoje, abych tak řekl.
Pokud jde o neutrální JZD, ta vůbec neexistují a v přírodě existovat nemohou. Neutrální JZD jsou fantazí lidí, kteří dostali oči, aby nic neviděli. Při tak ostrém třídním boji, jaký nyní máme v sovětské zemi, nezbývá místo pro neutrální JZD, v takové situaci mohou být JZD jak bolševické, tak protisovětské. A pokud nevedeme určitá JZD, znamená to, že je vedou protisovětské živly. O tom nemůže být pochyb. 5. Konečně další důvod nedostatků naší práce v obci. Tento důvod spočívá v podcenění role a odpovědnosti komunistů ve věci výstavby JZD, v podcenění role a odpovědnosti komunistů ve věci nákupu obilí. Když se mluví o potížích se získáváním obilí, komunisté obvykle kladou odpovědnost na rolníky a tvrdí, že za všechno mohou rolníci. Ale to je zcela falešné a rozhodně nespravedlivé. Rolníci s tím nemají nic společného. Pokud se bavíme o odpovědnosti a vině, tak odpovědnost padá zcela na komunisty a za všechno tady můžeme jen my, komunisté. Na světě není a nikdy nebyla tak mocná a autoritativní moc jako naše, sovětská vláda. Na světě není a nikdy nebyla tak mocná a autoritativní strana jako ta naše, komunistická strana. Nikdo nezasahuje a nemůže nám bránit ve vedení záležitostí JZD tak, jak to vyžadují zájmy JZD a zájmy státu. A pokud se nám nedaří vždy vést záležitosti JZD tak, jak požaduje leninismus, pokud se často dopouštíme řady hrubých, neomluvitelných chyb, řekněme v oblasti nákupu obilí, pak my, a jen my, za to mohou. Jsme na vině, že nevidíme negativní stránky JZD obchodu s obilím a děláme řadu hrubých chyb. Můžeme za to, že se řada našich stranických organizací odtrhla od JZD, usnula na Vavřínech a odevzdala se živlům. Můžeme za to, že řada našich soudruhů stále přeceňuje JZD jako formu masové organizace, nechápou, že nejde ani tak o formu samotnou, ale o to, že na sebe berou vedení JZD a řídí vyřadit protisovětské prvky z řízení JZD. Můžeme za to, že nevidíme novou situaci a nechápeme novou taktiku třídního nepřítele jednajícího lstivě. Otázkou je, co s tím mají společného sedláci. Znám celé skupiny JZD, které se rozvíjejí a prosperují, pečlivě plní úkoly státu a každým dnem ekonomicky sílí. Na druhou stranu znám i JZD nacházející se v sousedství předchozích JZD, která i přes stejnou úrodu a stejné objektivní podmínky chřadnou a chátrají. Jaký je důvod? Důvodem je, že první skupinu JZD vedou skuteční komunisté a druhou klobouky, pravda, se stranickým průkazem v kapse, ale stále klobouky. Otázkou je, co s tím mají společného sedláci. Důsledkem podceňování role a odpovědnosti komunistů je, že často se příčina nedostatků naší práce na venkově nehledá tam, kde by se hledat měla, a nedostatky proto zůstávají nevyřešeny. Ne v rolnících musíme hledat příčinu obtíží při získávání obilí, ale v nás samých, ve vlastních řadách. Neboť jsme u moci, máme státní fondy, jsme povoláni do vedení JZD a musíme nést plnou odpovědnost za práci na venkově. To jsou hlavní důvody, které určovaly nedostatky naší práce na venkově. Možná si myslíte, že jsem namaloval příliš ponurý obraz, že veškerá naše práce na vesnici se stává pouze z nedostatků. Ale to samozřejmě není pravda. Naše práce na venkově má totiž spolu s těmito nedostatky řadu velmi závažných a rozhodujících úspěchů. Ale už na začátku svého vystoupení jsem řekl, že není mým úkolem charakterizovat naše úspěchy, že jsem se zavázal mluvit pouze o nedostatcích naší práce na venkově. Lze tyto nedostatky napravit? Ano, určitě je to možné. Opravíme je brzy? Ano, určitě to napravíme. O tom nemůže být pochyb. Myslím si, že politická oddělení MTS a státních statků jsou jedním z těch rozhodujících prostředků, kterými lze tyto nedostatky v co nejkratším čase odstranit. Bouřlivý, dlouhotrvající potlesk. Pravda Č. 17. ledna 1933 Rabotnica 64. Rabotnica je časopis vydávaný vydavatelstvím Novin Pravda. Vychází od ledna 1923. 234. Srdečně vítám Rabotnicu k 10. výročí její existence. Přeji jí úspěch při výchově ženských proletářských mas v duchu boje za úplný triumf socialismu, v duchu plnění velkých příkazů našeho učitele Lenina. I Stalin Pravda Č. 25-26 ledna 1933 dopis od soudruha v Bazhanov. Vážený soudruhu v Bazhanov, dostal jsem váš dopis o převodu vaší druhé objednávky na mě jako odměnu za mou práci. Jsem vám velmi vděčný za vaše milá slova a přátelský dárek. Vím, o co se ve můj prospěch připravujete a vážím si vašich citů. Vaši druhou objednávku však nemohu přijmout. Nemohu a neměl bych to přijmout, nejen proto, že může patřit pouze vám, protože si to zasloužíte jen vy, ale také proto, že jsem již dostatečně odměněn pozorností a respektem svých soudruhů a proto nemám právo okrádat vy.
Řády nevznikly pro ty, kteří už jsou slavní, ale hlavně pro takové hrdinské lidi, kteří jsou málo známí a je třeba je dát všem najevo. Navíc vám musím říct, že už mám 2 objednávky. To je více než nutné, ujišťuji vás. Omlouvám se za pozdní odpověď. Scom. Dobrý den, Stalin Pes. Objednávku vracím dle její příslušnosti. Stalin 16. února 1933 publikováno poprvé projev na prvním celoodborovém sjezdu kolektivních zemědělců šokových dělníků 19. února 1933 65 ve dnech 15-19 února 1933 se v Moskvě konal první celoodborový sjezd kolektivních zemědělců šokových dělníků. Sjezdu se zúčastnilo 1513 delegátů. Práce na sjezdu se zúčastnil i Stalin. Sjezd zvolil i Stalin čestnému prezidiu a oslovil ho s pozdravem jménem milionů rolnických JZD. Na sjezdu se projednávala problematika posílení JZD a úkoly jarního setí. IV. Stalin pronesl projev na závěrečném zasedání sjezdu 19. února. Na sjezdu vystoupil i M. Molotov, Lem, Kaganovič, M. Kalinin, K. Vorošilov, S. M. Budiony. Sjezd ve své výzvě ke všem rolnickým kolchozníkům SSR vyzval k bolševizaci kolchozů, rozvíjení celosvazové socialistické soutěže mezi státními farmami a kolchozami o vysokou sklizeň, příkladnou přípravu a provádění jarních setí. 236. Soudruzi kolchozníci a kolchoznice. Nepřemýšlel jsem o tom, že bych měl mluvit na vašem sjezdu. Nemyslel jsem si to, protože v projevech řečníků, kteří hovořili přede mnou, již bylo řečeno vše, co bylo třeba říci, bylo to řečeno dobře a trefně. Má cenu po tomhle znovu vystupovat? Ale protože na tom trváte a moc je ve vašich rukou, dlouhý potlesk jsem povinen poslechnout. Řeknu pár slov k určitým otázkám. Cesta JZD je jediná správná cesta. První otázka zní. Je správná cesta, kterou se vydalo JZD, je správná cesta JZD? Tato otázka není nečinná. Vy, šokoví pracovníci JZD, nesmíte pochybovat o tom, že JZD jsou na správné cestě. Je možné, že se vám tato otázka může zdát zbytečná. Ale ne všichni rolníci myslí jako ty. Mezi rolníky, včetně kolchozníků, je stále mnoho takových lidí, kteří pochybují o správnosti cesty JZD. A není se čemu divit. Ve skutečnosti po stovky let lidé žili staromódním způsobem, šli po staré cestě, ohýbali záda před kulaky a vlastníkem půdy, před lichvářem a spekulantem. Nedá se říci, že by se tato stará, kapitalistická cesta setkala se souhlasem rolníků. Jenže tahle stará cesta byla vyšlapaná, známá a nikdo ještě v praxi neprokázal, že se dá žít nějak jinak, lépe. Navíc ve všech buržoazních zemích lidé stále žijí starým způsobem. A najednou bolševici vtrhli do tohoto starého bažinatého života, vtrhli dovnitř jako bouře a řekli. Je čas opustit starou cestu, je čas začít žít v novým způsobem, jako je JZD, je čas začít žít ne tak, jak žijí všichni ostatní v buržoazních zemích, ale novým způsobem, artelovým způsobem. A co je tohle za nový život, kdo ví? Bez ohledu na to, jak to dopadne hůř než starý život. Nová cesta každopádně není cesta obvyklá, neprošlapaná a ještě ne zcela prozkoumaná. Není lepší zůstat u staré cesty? Není lepší počkat s přechodem na novou cestu JZD? Stojí to za to riziko? To jsou pochybnosti, které v současnosti prověřuje jedna část dělnického rolnictva. Měli bychom tyto pochybnosti rozptýlit? Měli bychom je vystavit, tytéž pochybnosti, dennímu světlu a ukázat jim, jakou mají cenu? Je jasné, že by měli. Výše položenou otázku tedy nelze označit za zbytečnou. Je tedy cesta, kterou se vydalo rolnické JZD, správná? Někteří soudruzi si myslí, že přechod na novou cestu, na cestu JZD, u nás začal před 3 lety. To je pravda jen částečně. Masová výstavba JZD u nás samozřejmě začala před 3 lety. Tento přechod byl poznamenán, jak víme, porážkou kulaků a přesunem milionů chudých a středních rolníků směrem k JZD. To vše je pravda. K zahájení tohoto masového přechodu na JZD však bylo nutné mít v ruce určité předpoklady, bez kterých je obecně vzato masové hnutí JZD nemyslitelné. Nejprve bylo nutné mít sovětskou moc, která pomáhala a pomáhá rolníkům vydat se na cestu JZD. Za druhé bylo nutné vyhnat statkáře a kapitalisty, odebrat jim továrny a pozemky a prohlásit je za majetek lidu. Za třetí bylo nutné omezit kulaky a odvést jim auta a traktory. Za čtvrté bylo nutné prohlásit, že auta a traktory mohou používat pouze chudí a střední rolníci sdružení v JZD. Nakonec bylo nutné industrializovat zemi, založit nový traktorový průmysl, postavit nové továrny na zemědělské stroje, aby bylo rolnické JZD zásobováno hojností traktorů a strojů. Bez těchto předpokladů nemělo smysl uvažovat o masivním přechodu na cestu JZD, který začal před 3 lety.
přechodu na dráhu JZD bylo proto nutné především provést říjnovou revoluci, svrhnout kapitalisty a statkáře, odebrat jim půdu a továrny a založit nový průmysl. Říjnovou revolucí začal přechod na novou cestu, na cestu JZD. Začalo to s novým elánem teprve před 3 lety, protože teprve tehdy se ekonomické výsledky říjnové revoluce projevily v plné šíři, teprve tehdy bylo možné pokročit v industrializaci země. Historie národů zná mnoho revolucí. Liší se od říjnové revoluce tím, že všechny byly jednostrannými revolucemi. Jedna forma vykořisťování pracovníků byla nahrazena jinou formou vykořisťování, ale vykořisťování samotné zůstalo. Někteří vykořisťovatelé a utlačovatelé byli nahrazeni jinými vykořisťovateli a utlačovateli, ale sami vykořisťovatelé a utlačovatelé zůstali. Teprve říjnová revoluce si dala za cíl zničit veškeré vykořisťování a odstranit každého vykořisťovatele a utlačovatele. Otrocká revoluce odstranila vlastníky otroků a zrušila otrockou formu vykořisťování dělníků, ale místo nich dosadila nevolníky a poddanskou formu vykořisťování pracujícího lidu. Někteří vykořisťovatelé byli nahrazeni jinými vykořisťovateli. V otroctví zákon umožňoval majitelům otroků zabíjet otroky. Za nevolnictví zákon umožňoval majitelům nevolníků pouze prodávat nevolníky. Poddanská revoluce zlikvidovala poddanské vlastníky a zrušila feudální formu vykořisťování, ale nahradil je kapitalisty a vlastníky půdy kapitalistickou a pozemkovou formou vykořisťování pracujících lidí. Někteří vykořisťovatelé byli nahrazeni jinými vykořisťovateli. Za nevolnictví umožňoval zákon prodej nevolníků. Podle kapitalistických příkazů zákon umožňuje pouze odsoudit dělníky k nezaměstnanosti a zbídačení, ke zmaru a hladovění. Pouze naše sovětská revoluce, pouze naše říjnová revoluce položila otázku tak, aby neměnila jednoho vykořisťovatele za jiného, neměnila jednu formu vykořisťování za jinou, ale vymítila veškeré vykořisťování, vymítila všechny a všechny vykořisťovatele, všechny a všichni bohatí lidé a utlačovatelé, staří i noví. Dlouhotrvající potlesk. Proto je říjnová revoluce předpokladem a nezbytným předpokladem pro přechod rolníků na novou, kolchozní cestu. Udělali rolníci správnou věc, když podpořili říjnovou revoluci? Ano, udělali správnou věc. Udělali správnou věc, protože říjnová revoluce jim pomohla smetit vlastníky půdy a kapitalisty, lichváře a kulaky, obchodníky a spekulanty. Ale to je jen jedna stránka problému. Vyhánění utlačovatelů, vyhnání vlastníků půdy a kapitalistů, omezování kulaků a spekulantů je velmi dobré. Ale to nestačí. Abychom se konečně osvobodili ze starých okovů, nestačí jen porážka vykořisťovatelů. K tomu je ještě třeba vybudovat nový život, vybudovat si život, který by umožnil pracujícímu rolníkovi zlepšit jeho hmotnou a kulturní situaci a den za dnem, rok od roku vstávat. K tomu je třeba zavést na venkově nový systém, systém JZD. To je druhá stránka problému. Jak se liší starý systém od nového systému JZD? Ve starém systému rolníci pracovali sami, pracovali starými způsoby předků, se starými nástroji, pracovali pro vlastníky půdy a kapitalisty, pro kulaky a spekulanty, pracovali, žili z ruky do úst a obohacovali ostatní. V novém systému JZD rolníci pracují společně, v artelu, pracují s pomocí nových nástrojů, traktorů a zemědělských strojů, pracují pro sebe a pro svá JZD, žijí bez kapitalistů a statkářů, bez kulaků a spekulantů, pracují v pořádku, aby den za dnem zlepšovali svou materiální a kulturní situaci. Tam, za starého systému, je vláda buržoazní a podporuje bohaté proti pracujícím rolníkům. Zde, v rámci nového systému kolektivních farem, existuje dělnická a rolnická vláda a podporuje dělníky a rolníky proti všem bohatým lidem. Starý systém vede ke kapitalismu. Nový systém, k socialismu. Zde jsou pro vás dvě cesty, kapitalistická cesta a socialistická cesta, cesta vpřed, k socialismu a cesta zpět, ke kapitalismu. Jsou lidé, kteří si myslí, že mohou jít nějakou třetí cestou. Někteří kolísaví soudruzi, kteří si ještě nejsou zcela jisti správností cesty JZD, touží zejména po této neznámé třetí cestě. Chtějí, abychom se vrátili ke starému systému, vrátili se k individuálnímu hospodaření, ale bez kapitalistů a vlastníků půdy. Zároveň chtějí, abychom jako legitimní fenomén našeho ekonomického systému povolili pouze kulaky a další malé kapitalisty. Ve skutečnosti to není třetí cesta, ale ta druhá, cesta ke kapitalismu. Co to znamená vrátit se k individuálnímu hospodaření a obnovit kulaky? To znamená obnovit otroctví kulaků, obnovit vykořisťování rolnictva kulaky a dát kulakům moc. Je ale možné obnovit kulaky a zároveň zachovat sovětskou moc? Ne, nemůžeš. Obnova kulaků musí vést k vytvoření kulacké moci a ke zrušení sovětské moci, proto musí vést k vytvoření buržoazní vlády.
a vytvoření buržoazní vlády by zase mělo vést k obnově vlastníků půdy a kapitalistů, k obnově kapitalismu. Takzvaná třetí cesta je vlastně druhá cesta, cesta návratu ke kapitalismu. Zeptejte se rolníků. Chtějí obnovit otroctví kulaků, vrátit se ke kapitalismu, zrušit sovětskou moc a obnovit moc statkářů a kapitalistů? Zeptejte se jich a zjistíte, kterou cestu považuje většina pracujících rolníků za jedinou správnou. Proto jsou jen dvě cesty. Buď vpřed, do kopce, do nového, JZD, nebo zpět, z kopce, ke starému, kulacko-kapitalistickému systému. Neexistuje žádná třetí cesta. Dělnické rolnictvo udělalo správnou věc, když odmítlo kapitalistickou cestu a vydalo se cestou výstavby JZD. Říká se, že cesta JZD je správná, ale těžká. To je pravda jen částečně. Na této cestě jsou samozřejmě potíže. Dobrý život nepřijde zadarmo. Faktem však je, že hlavní potíže již byly překonány a o potížích, kterým čelíte, ani nestojí za to vážně mluvit. V každém případě ve srovnání s obtížemi, které dělníci zažívali před 10-15 lety, se vaše současné potíže, soudruzi kolchozníci, zdají jako dětská hračka. Vaši řečníci zde hovořili a chválili dělníky Leningradu, Moskvy, Charkova, Donbasu. Říkali, že oni, dělníci, mají úspěchy, ale vy, kolchozníci, máte úspěchů mnohem méně. Zdá se mi, že v projevech vašich řečníků byla vidět i nějaká soudružská závist. Říkají, jak by bylo dobré, kdybychom my, kolchozníci, dosáhli stejných úspěchů jako vy, dělníci Leningradu, Moskvy, Donbasu, Charkov. To vše je dobré. Víte, co tyto úspěchy stály dělníky Leningradu a Moskvy, jaké útrapy museli snášet, aby těchto úspěchů konečně dosáhli? Mohl bych vám vyprávět některá fakta ze života dělníků v roce 1918, kdy po celé týdny nedostali dělníci ani kousek chleba, o mase a jiných potravinách nemluvě. Za nejlepší časy se pak považovaly ty dny, kdy bylo možné dát dělníkům Leningradu a Moskvy osminu libry černého chleba a pak půlku z koláči. A to netrvalo měsíc nebo 6 měsíců, ale celé 2 roky. Ale dělníci vydrželi a neklesali na duchu, protože věděli, že přijdou lepší časy a dosáhnou rozhodujícího úspěchu. A vidíte, že se dělníci nemýlili. Porovnejte své těžkosti a útrapy s obtížemi a útrapami, které zažívají dělníci, a uvidíte, že ani nestojí za to o nich vážně mluvit. Co je potřeba k tomu, aby se hnutí JZD posunulo vpřed a aby se výstavba JZD rozšířila na maximum? To vyžaduje především, aby JZD měla dostatečně bohatou půdu vhodnou k obdělávání. Máš to? Ano, mám. Je známo, že všechny nejlepší pozemky byly převedeny do JZD a byly jim pevně přiděleny. Kolektivní zemědělci proto mohou tuto půdu obdělávat a zvelebovat podle svého srdce, aniž by se obávali, že je nechá ve špatných rukou. To za druhé vyžaduje, aby kolektivní zemědělci mohli používat traktory a stroje, máte je? Ano, mám. Každý ví, že naše továrny na traktory a zemědělské stroje pracují především a hlavně pro JZD a dodávají jim veškeré moderní nářadí. To konečně vyžaduje, aby vláda plně podporovala rolníky JZD, jak lidsky, tak finančně, a nedovolila zbytkům nepřátelských tříd, aby JZD rozpadly. Máte takovou vládu? Ano, mám. Říká se tomu sovětská vláda dělníků a rolníků. Jmenujte mi zemi, kde vláda nepodporuje kapitalisty a statkáře, nekulaky a další bohaté lidi, ale pracující rolníky. Taková země na světě není a nikdy nebyla. Jen my v sovětské zemi máme vládu, která stojí pevně za dělníky a kolektivními farmáři, za všechny pracující ve městě a na venkově proti všem bohatým a vykořisťovatelům. Dlouhotrvající potlesk. Proto máte vše, abyste rozšířili výstavbu JZD a dosáhli úplného osvobození od starých pout. Vyžaduje se od vás jediné, poctivě pracovat, rozdělovat příjmy JZD podle práce, starat se o majetek JZD, starat se o traktory a stroje, dobře se starat o své koně, plnit úkoly svých dělníků a dělníků, rolnický stát, posílit JZD a vyhodit z JZD kulaky a subkulacké kliky, které se tam vkradly. Asi mi dáte za pravdu, že překonat tyto obtíže, tedy poctivě pracovat a starat se o JZD, není tak těžké. Navíc nyní nepracujete pro bohaté a ne pro vykořisťovatele, ale pro sebe, pro své vlastní JZD. Vidíte, že cesta JZD, cesta socialismu, je jedinou správnou cestou pro pracující rolníky. I naším bezprostředním úkolem je zajistit prosperitu všech kolchozníků. Druhá otázka zní, čeho jsme dosáhli na nové cestě, na naší cestě JZD, a čeho si myslíme, že dosáhneme v příštích 2-3 letech? Socialismus je dobrá věc. Šťastný socialistický život je nepochybně dobrá věc. To vše je ale otázkou budoucnosti. Hlavní otázkou nyní není, čeho dosáhneme v budoucnu. Hlavní otázkou je, čeho jsme již v současnosti dosáhli. Rolnictvo se vydalo cestou JZD. To je velmi dobré.
Čeho však na této cestě dosáhl? Čeho jsme hmatatelně dosáhli cestou JZD? Dosáhli jsme toho, že jsme pomohli milionům chudých lidí vstoupit do JZD. Dosáhli jsme toho, že vstupem do JZD a využíváním tamní nejlepší půdy a nejlepších výrobních nástrojů se miliony chudých rolníků dostali na úroveň středních rolníků. Dosáhli jsme toho, že z milionů chudých lidí, kteří dříve žili z ruky do úst, se nyní stali střední rolníci na JZD, stali se bohatými lidmi. Dosáhli jsme toho, že jsme podkopali stratifikaci rolníků na chudé rolníky a kulaky, porazili kulaky a pomohli chudým rolníkům stát se mistry své práce v kolchozech, stát se středními rolníky. Jak to bylo před rozvojem výstavby JZD, zhruba před 4 lety? Pěsti zbohatli a šli do kopce. Chudí zchudli a zruinovali se a upadli do otroctví kulaků. Prostřední rolníci vyšplhali ke kulakům a pokaždé padli dolů, čímž se pro pobavení kulaků přidali k řadám chudých. Není těžké uhodnout, že ze všeho toho chaosu těžili jen pěsti a možná i někteří bohatí. Na každých 100 domácností ve vesnici připadalo 4-5 kulakových domácností, 8 nebo 10 bohatých domácností, 45-50 středních rolnických domácností a 35 chudých domácností. Proto přinejmenším 35 všech rolnických domácností tvořili chudí lidé, kteří byli nuceni nést jeho kulackého otroctví. To ani nemluvím o slabých vrstvách středních rolníků, kteří tvořili více než polovinu středního rolnictva, kteří se svým postavením jen málo lišili od chudých a byli přímo závislí na kulacích. Rozšířením výstavby JZD jsme dosáhli toho, že jsme zničili tento chaos a nespravedlnost, rozbili pouto kulaků, vtáhli všechnu tu masu chudých lidí do JZD, zajistili jim tam bezpečnou existenci a povýšili je na úroveň středních rolníků, kdo mohl užívat půdu JZD, dávky ve prospěch JZD, traktory, zemědělské stroje. Co to znamená? To znamená, že nejméně 20 milionů rolnické populace, nejméně 20 milionů chudých lidí bylo zachráněno před chudobou a zkázou, zachráněno před otroctvím kulaků a díky kolchozům se z nich stali bohatí lidé. To je velký úspěch, soudruzi. To je úspěch, který svět nikdy předtím nepoznal a kterého zatím žádný stát na světě nedosáhl. Zde jsou praktické, hmatatelné výsledky výstavby JZD, výsledky rolnictva, které se vydalo cestou JZD. Ale to je jen náš první krok, náš první úspěch na cestě výstavby JZD. Bylo by chybou si myslet, že bychom se měli zastavit u tohoto prvního kroku, u tohoto prvního úspěchu. Ne, soudruzi, u tohoto úspěchu nemůžeme přestat. Abychom se posunuli dále a konečně posílili JZD, musíme udělat druhý krok, musíme dosáhnout nového úspěchu. Co je tento druhý krok? Spočívá v povýšení kolchozníků, jak bývalých chudých rolníků, tak bývalých středních rolníků, ještě výše. Jde o to, aby všichni kolchozníci prosperovali. Ano, soudruzi, bohatí. Dlouhotrvající potlesk. Díky JZD jsme dosáhli toho, že jsme povýšili chudé na úroveň středních rolníků. To je velmi dobré. Ale to nestačí. Nyní musíme zajistit, že uděláme další krok vpřed a pomůžeme všem kolchozníkům, bývalým chudým i bývalým středním rolníkům, dostat se na úroveň bohatých. Toho lze dosáhnout a musíme toho dosáhnout za každou cenu. Dlouhotrvající potlesk. Nyní máme vše, abychom tohoto našeho cíle dosáhli. Naše stroje a traktory jsou nyní málo využívány. Naše půda není dobře obdělávána. Musíme zlepšit pouze využití strojů a traktorů, musíme zlepšit pouze obdělávání půdy a dosáhneme cíle zdvojnásobit nebo strojnásobit množství našich produktů. A to stačí k tomu, aby se ze všech kolchozníků stali prosperující dělníci polí JZD. Jaké to bylo dříve pro bohaté? Abyste se stali prosperujícími, museli jste urazit své sousedy, museli jste je vykořistovat, prodávat dráž, kupovat od nich levněji, najímat některé ze zemědělských dělníků, slušně je vykořistovat, hromadit kapitál a po posílení pak získat do pěstí. To vlastně vysvětluje, že bohatí dříve vzbuzovali nedůvěru a nenávist chudých a středních rolníků v individuálním hospodaření. Teď jsou věci jinak. Nyní jsou podmínky jiné. Aby kolchozníci prosperovali, není již nutné urážet nebo vykořistovat své sousedy. A teď není snadné nikoho vykořistovat, protože už nemáme soukromé vlastnictví půdy ani nájemní smlouvy, auta a traktory patří státu a lidé vlastnící kapitál už nejsou v JZD v módě. Byla taková móda, ale zmizela navždy. K tomu, aby se JZD dařilo prosperovat, to nyní vyžaduje jediné, poctivě pracovat v JZD, správně používat traktory a stroje, správně používat tažná zvířata, správně obdělávat půdu a starat se o JZD, vlastnictví. Někdy se říká, když je socialismus, tak proč už pracovat? Pracovali jsme dříve, pracujeme nyní, není čas přestat pracovat? Takové řeči jsou zásadně špatné, soudruzi. To je filozofie lenochů, nepoctivých dělníků.
socialismus práci vůbec nezapře. Naopak socialismus je postaven na práci. Socialismus a práce jsou od sebe neoddělitelné. Lenin, náš velký učitel, řekl, kdo nepracuje, nejí. Co to znamená, proti komu jsou Leninova slova namířena? Proti vykořisťovatelům, proti těm, kteří sami nepracují, ale nutí pracovat ostatní a obohacují se na úkor druhých. A proti komu jinému? Proti těm, kteří jsou sami líní a chtějí profitovat na úkor ostatních. Socialismus nevyžaduje flákačství, ale to, aby všichni lidé poctivě pracovali, nepracovali pro druhé, ne pro bohaté a vykořisťovatele, ale pro sebe, pro společnost. A pokud budeme poctivě pracovat, pracovat pro sebe, pro naše JZD, tak dosáhneme toho, že za pouhé 2-3 roky pozvedneme všechny kolchozníky, jak bývalé chudé rolníky, tak bývalé střední rolníky, na úroveň těch bohatých, úroveň lidí, kteří se těší z hojnosti produktů a vedou zcela kultivovaný život. To je nyní náš bezprostřední úkol. Toho můžeme dosáhnout a toho musíme dosáhnout za každou cenu. Dlouhotrvající potlesk. Několik poznámek dovolte mi nyní přejít ke konkrétním poznámkám. Nejprve o našich družinách v obci. Jsou mezi vámi straníci, ale ještě více nestraníků. Je velmi dobře, že se na sjezd sešlo více nestraníků než straníků, protože právě nestraníky je v první řadě potřeba přitáhnout k naší věci. Jsou komunisté, kteří přistupují bolševicky k nestranickým kolchozníkům. Jsou ale i tací, kteří se chlubí svým stranictvím a nenechají si nestraníky přiblížit. To není dobré a škodlivé. Síla bolševiků, síla komunistů spočívá v tom, že naši stranu umějí obklopit miliony nestranických aktivistů. My, bolševici, bychom nedosáhli takových úspěchů, jaké máme nyní, kdybychom nebyli schopni získat důvěru milionů nestranických dělníků a rolníků na straně strany. Co je k tomu potřeba? To vyžaduje, aby se straníci neohradili před nestraníky, aby se straníci nestahovali do své stranické ulity, nechlubili se svou stranickou příslušností, ale naslouchali hlasu nestraníků, nestraníky nejen učit, ale také se od nich učit. Neměli bychom zapomínat, že členové strany nepadají z nebe. Je třeba připomenout, že všichni členové strany sami byli kdysi nestraníci. Dnes je nestraník a zítra se stane členem strany. Čím se vlastně lze chlubit? Mezi námi, starými bolševiky, je spousta lidí, kteří ve straně pracují 20-30 let. Ale my sami jsme kdysi byli také nestraníci. Co by se s námi stalo, kdyby nás před 20-30 lety tehdejší straníci začali strkat a nedovolili nám se ke straně přiblížit? Je možné, že bychom pak byli na několik let odděleni od strany. Ale my, staří bolševici, nejsme poslední lidé, soudruzi. Veselá animace, dlouhý potlesk. Proto naši straníci, dnešní mladí straníci, kteří občas ohrnují nos před nestraníky, si to všechno musí pamatovat, že bolševika nezdobí arogance, ale skromnost. Nyní pár slov o ženách, o kolektivních farmářích. Ženská otázka na JZD je velký problém, soudruzi. Vím, že mnozí z vás ženy podceňují a dokonce se jim smějí. Ale to je chyba, soudruzi, vážná chyba. Nejde jen o to, že ženy tvoří polovinu populace. Jde především o to, že hnutí JZD prosadilo do vedoucích pozic řadu úžasných a schopných žen. Podívejte se na sjezd, na jeho složení a uvidíte, že ženy se dávno posunuly od zaostalých k vyspělým. Ženy v JZD jsou velkou silou. Držet tuto moc pod pokličkou znamená spáchat zločin. Naší povinností je posouvat ženy v kolektivních farmách kupředu a uplatňovat tuto sílu. Samozřejmě, v nedávné minulosti měla sovětská vláda malé nedorozumění se ženami z JZD. Bylo to o krávě. Ale nyní je záležitost s krávou vyřešena a nedorozumění zmizelo. Dlouhotrvající potlesk. Dosáhli jsme toho, že většina kolektivních zemědělců již má krávu na dvůr. Uplyne další rok nebo dva a nenajdete jediného kolchozníka, který by neměl vlastní krávu. My bolševici se pokusíme zajistit, aby všichni kolchozníci měli krávu. Dlouhotrvající potlesk. Co se týče samotných JZD, musí si pamatovat sílu a význam JZD pro ženy, musí pamatovat na to, že jen na JZD mají možnost postavit se na roveň muži. Bez JZD je nerovnost, na JZD je rovnost práv. Ať si to kolegové JZD zapamatují a ať si systém JZD váží jako zřítelnice oka. Dlouhotrvající potlesk. Dvě slova o členech komsomolu a členech komsomolu na JZD. Mládí je naše budoucnost, naše naděje, soudruzi. Nás staré lidi musí nahradit mládež. Musí nést náš prapor až do vítězného konce. Mezi rolníky je mnoho starých lidí, zatížených starou zátěží, zatížených zvyky a vzpomínkami na starý život. Je jasné, že nevždy se jim daří držet krok se stranou, se sovětskou mocí. Ne tak naše mládí. Je osvobozena od starého břemene a nejsnáze si osvojuje Leninovy předpisy.
A právě proto, že mladí lidé nejsnáze asimilují Leninovy předpisy, jsou povoláni, aby vedli kupředu ty, kteří zaostávají a váhají. Pravda, chybí její znalosti. Ale znalosti jsou získané podnikání. Dnes tam nejsou, zítra budou. Proto je úkolem studovat a znovu se učit leninismus. Soudruzi, členové komsomolu a členové komsomolu, naučte se bolševismu a veďte kolísavé kupředu. Méně mluvte, více pracujte a jistě uspějete. Potlesk. Pár slov o jednotlivých farmářích. O jednotlivých zemědělcích se zde mluvilo málo. To ale neznamená, že už na světě neexistují. Ne, to neznamená. Existují jednotliví zemědělci a nelze je slevit, protože jsou to naši zítřejší kolchozníci. Vím, že jedna část jednotlivých farmářů se zcela skorumpovala a přešla do spekulací. To musí vysvětlovat, že naši JZD přijímají jednotlivé zemědělce do JZD velmi selektivně a někdy je nepřijímají vůbec. To je samozřejmě správné a nelze zde mít námitek. Ale je tu ještě jedna velká část jednotlivých farmářů, kteří nešli do spekulací, ale vydělávají si na chleba poctivou prací. Těmto jednotlivým zemědělcům by snad nevadilo vstoupit do JZD. Ale brzdí je na jedné straně jejich váhání nad správností cesty JZD a na druhé straně hořkost, která nyní panuje mezi kolchozníky vůči jednotlivým zemědělcům. Samozřejmě je třeba porozumět kolchozníkům a vžít se do jejich pozice. Za ta léta si vytrpěli spoustu nadávek a posměchu od jednotlivých farmářů. Ale urážky a výsměch by zde neměly mít rozhodující roli. Špatný vůdce je ten, kdo neví, jak zapomenout na křivdy a kdo staví své vlastní pocity nad zájmy JZD. Pokud chcete být vůdcem, musíte být schopni zapomenout na křivdy, které vám jednotliví jednotlivci způsobují. Před 2 lety jsem dostal dopis od rolnické vdovy z Volhy. Stěžovala si, že ji nechtějí přijmout do JZD a požadovala mou podporu. Požádal jsem o JZD. V JZD mi řekli, že ji nemohou přijmout do JZD, jelikož urazila schůzi JZD. Co se děje? Ano, faktem je, že na schůzi rolníků, kde JZD vyzývali jednotlivé zemědělce, aby vstoupili do JZD, ta samá vdova v reakci na výzvu zvedla lem a řekla, tady, pořiďte JZD. Veselá animace, smích. Není pochyb o tom, že udělala chybu a urazila setkání. Je ale možné odmítnout její přijetí do JZD, když po roce upřímně litovala a přiznala svou chybu? Myslím, že bychom ji neměli odmítat. To jsem napsal JZD. Vdova byla přijata do JZD a co? Ukázalo se, že nyní nepracuje v JZD v poslední, ale v první řadě. Potlesk. Zde je další příklad, který ukazuje, že pokud chtějí lídři zůstat skutečnými vůdci, musí být schopni zapomenout na křivdy, pokud to zájmy podniku vyžadují. Totéž je třeba říci o jednotlivých zemědělcích obecně. Nejsem proti selektivnímu přijímání do JZD. Ale jsem proti blokování cesty do JZD pro všechny jednotlivé zemědělce bez rozdílu. To není naše nebolševická politika. Kolektivní zemědělci by neměli zapomínat, že sami byli nedávno samostatnými zemědělci. Na závěr pár slov k dopisu od kolektivních farmářů Bezenchub 66. To se týká dopisu od kolektivních farmářů z oblasti působnosti Bezenchub MTS na území středního Volhy, nyní Kuibyshev region, IV, Stalin, Otištěnov Č. 28 deníku Pravda, 29 ledna 1933, 254. Tento dopis byl vytištěn a vy jste ho museli číst. Dopis je nepochybně dobrý. Svědčí to o tom, že mezi našimi JZD je mnoho zkušených a uvědomělých organizátorů a agitátorů JZD, kteří představují chloubu naší země. V dopise je ale jedno nesprávné místo, se kterým nelze souhlasit. Faktem je, že Bezenčukovi soudruzi vykreslují svou práci na JZD jako skromnou a téměř bezvýznamnou práci a práci řečníků a vůdců, kteří někdy pronášejí tříjaršinové projevy, jako velkou a kreativní práci. Můžeme s tím souhlasit? Ne, soudruzi, s tím nemůžeme souhlasit. Tady soudruzi Bezenčukové udělali chybu. Je možné, že tuto chybu udělali ze skromnosti. To však nebrání tomu, aby chyba byla chybou. Pryč jsou doby, kdy byli vůdci považováni za jediné tvůrce historie a na dělníky a rolníky se nebral ohled. O osudu národů a států nyní rozhodují nejen vůdci, ale především a především miliony pracujících lidí. Dělníci a rolníci tiše budují závody a továrny, doly a železnice, JZD a státní farmy, vytvářejí všechna požehnání života, živí a oblékají celý svět, to jsou skuteční hrdinové a tvůrci nového života. Naši soudruzi Bezenčukové na to zřejmě zapomněli. Není dobré, když lidé přeceňují své síly a začnou se chlubit svými zásluhami. To vede k vychloubání a vychloubání není dobrá věc. Ale ještě horší je, když lidé začnou podceňovat své síly a nevidí, že jejich skromná a nenápadná práce je vlastně skvělá a kreativní práce, která rozhoduje o osudu dějin.
Byl bych rád, kdyby soudruzi Bezenčukové schválili tento můj malý pozměňovací návrh k jejich dopisu. Skončeme s tím, soudruzi. Dlouhotrvající potlesk přecházející v ovace. Všichni vstávají a zdraví soudruha Stalina. Výkřiky hurá. Ze sálu se ozývají výkřiky. Ať žije soudruhu Stalin, hurá. Ať žije vyspělý kolchozník. Ať žije náš vůdce soudruhu Staline. Pravda če. 53. 23. února 1933 zdravím Rudou armádu k jejímu 15. výročí. Revoluční vojenská rada se zdravím vojáky, velitele a politické pracovníky dělnicko-rolnické Rudé armády. Rudá armáda, vytvořená pod vedením Lenina, se zahalila nehasnoucí slávou ve velkých bitvách občanské války, vyháněla intervencionisty ze SSR a bránila věc socialismu v naší zemi. Rudá armáda je nyní baštou míru a pokojné práce dělníků a rolníků, bdělým strážcem hranic Sovětského svazu. Dělníci naší země, kteří za 4 roky vítězně dokončili 5letý plán, vyzbrojují Rudou armádu novými obrannými zbraněmi. Vaším úkolem, soudruzi, je naučit se dokonale ovládat tyto zbraně a splnit svou povinnost vůči zemi, pokud se ji nepřátelé pokusí napadnout. Zvedněte prapor Lenina, prapor boje za komunismus. Ať žije hrdinská Rudá armáda, její vůdci, její revoluční vojenská rada. I Stalin, pravda če. 53. 23. února 1933 odpověď na dopis pana Barnese z 20. března 1933. Vážený pane Barnesi, vaše obavy o bezpečnost amerických občanů v SSR nemají opodstatnění. SSR je jedním z mála států světa, kde je projev národnostní nenávisti nebo nepřátelského postoje k cizincům jako k cizincům zákonem postižitelný. V SSR nenastal a nemůže nastat případ, kdyby se někdo mohl stát předmětem perzekuce kvůli svému národnostnímu původu. To platí zejména o zahraničních specialistech v SSR, včetně amerických specialistů, jejich práce je podle mého názoru hodná vděčnosti. Pokud jde o několik Angličanů z Metro Vickers 67, Metro Vickers je anglická elektrotechnická společnost, která měla se SSR dohodu o technické pomoci podnikům elektrotechnického průmyslu Sovětského svazu. V březnu 1933 bylo 6 anglických zaměstnanců moskevské kanceláře Metro Vickers postaveno před soud v případě sabotáže ve velkých sovětských elektrárnách. Vyšetřování a soud, který proběhl ve dnech 12-19 dubna 1933, prokázal, že zatčení zaměstnanci Metro Vickers prováděli v SSR špionážní činnost, organizovali za pomoci skupiny kriminálních živlů poškození zařízení, nehody a sabotážní činy ve velkých elektrárnách SSR s cílem podkopat moc Sovětského svazu průmysl a oslabení sovětského státu. 258. Pak byli postaveni před soud nikoli jako Angličané, ale jako lidé, kteří podle vyšetřovacích orgánů porušili zákony SSR. Nenesou se k odpovědnosti i Rusové? Nevím, jaký význam má tato záležitost pro americké občany. Připraven do služby, Stalin, publikováno poprvé soudruhcem. Budiony, můj kamarád v občanské válce, organizátor a vůdce slavné Rudé kavalérie, nejtalentovanější propagátor revolučních rolníků do vedení Rudé armády, soudruhu Budiony, v den jeho 50. narozenin, vřelé bolševické pozdravy. Pevně ti podávám ruku, drahý Semione Michajloviči. I Stalin, pravda če. 115. 26. dubna 1933 rozhovor s plukovníkem Robinsem 13. května 1933, stručný záznam, Stalin. Jak vám mohu posloužit? Robins. Považuji za velkou čest, že jsem měl možnost vás navštívit. Stalin. Není na tom nic zvláštního. Přeháníš to. Robins. Smích. Nejzajímavější pro mě je, že po celém Rusku jsem našel jména Lenin, Stalin, Lenin, Stalin, Lenin, Stalin dohromady. Stalin. I zde je nadsázka. Kde se mohu srovnávat s Leninem? Robins. Smích. Bylo by také přehnané říci, že nejstarší vládou na světě za celou tu dobu byla vláda Sovětského Ruska, Rada lidových komisařů? Stalin. To snad není přehnané. Robins. Je zajímavé a důležité, že tato vláda se ve své práci nevydala reakčním směrem a vláda, kterou dosadil Lenin, se ukázala jako silná. Odolává všem nepřátelským liniím. Stalin. Je to správné. Robins. Na prvomájové demonstraci jsem cítil nesmírně živě a intenzivně vývoj Ruska za 15 let, protože jsem byl na prvomájové demonstraci v roce 1918 a nyní, v roce 1933. Stalin. V poslední době se nám něco podařilo, ale období 15 let je dlouhá doba. Robins. Pro život státu je to ještě krátká doba na tak velký pokrok, jakého za tuto dobu sovětské Rusko dosáhlo. Stalin. Mohli jsme udělat víc, ale nepodařilo se nám to. Robins. Je zajímavé porovnat hlavní motivy, hlavní linie v obou ukázkách.
Demonstrace z roku 1918 byla adresována navenek k proletariátu celého světa, k mezinárodnímu proletariátu s výzvou k revoluci. Nyní je motiv jiný. Nyní vyšli muži, ženy a chlapci demonstrovat, aby řekli, toto je země, kterou budujeme, je to země, kterou budeme bránit ze všech sil. Stalin. Tehdy byla demonstrace propagandou, ale nyní je konečná. Robbins. Asi víte, že už 15 let se zajímám o navázání rozumných vztahů mezi oběma zeměmi a snažím se odstranit existující nepřátelství ze strany vládnoucích kruhů Ameriky. Stalin. Věděl jsem o tom v roce 1918 z Leninových slov, tehdy založených na faktech. Vím to. Robbins. Přišel jsem sem jako zcela soukromý občan a mluvím za sebe. Moje návštěva má za hlavní cíl zjistit vyhlídky na komunikaci, zjistit skutečná fakta o pracovní schopnosti a tvůrčí invenční schopnosti ruských dělníků. Protisovětská propaganda říká, že ruský dělník je líný, že ruský dělník neumí pracovat, že mu v rukou umírají stroje, že taková země nemá budoucnost. Chci proti této propagandě bojovat nejen slovy, ale i fakty ve svých rukou. Druhá otázka, která mě v tomto ohledu zajímá, je otázka situace v zemědělství. Tvrdí, že industrializace zničila zemědělství, že rolníci přestali sít a přestali sbírat obilí. Každý rok říkají, že Rusko letos definitivně zemře hlady. Chci se podívat na fakta v zemědělství, abych tato tvrzení vyvrátil. Očekávám, že letos poprvé uvidím oblasti, kde se vysévají nové plodiny. Zajímá mě zejména vývoj hlavních obilných plodin v Sovětském svazu. Třetí problematika, která mě zajímá, je problematika veřejného školství, rozvoje dětí a mládeže, jejich výchovy. Jak rozvinuté je veřejné školství v oblasti umění a literatury, čemu se říká kreativní genius, invence. V Americe jsou povoleny dva druhy kreativity, jedna je kreativita křesla a druhá je široká životní kreativita, projevy tvůrčího ducha v životě. Zajímá mě, jak se vyvíjejí děti, jak se vyvíjí mládež. Očekávám, že skutečně uvidím, jak se učí, jak jsou vychováváni a rozvíjeni. První a třetí otázce jsem již obdržel několik cenných postřehů a očekávám, že v budoucnu obdržím další údaje. V druhé otázce, ohledně rozvoje zemědělství, očekávám, že budu moci během své cesty do Magnitogorsku a odtud do Rostova, Charkova a zpět sledovat pravdivá fakta. Doufám, že se podívám do JZD a uvidím, jak se likvidují archaické pruhy a rozvíjí se velkoplošné zemědělství. Stalin. Potřebujete můj názor? Robbins. Ano, chci znát váš názor. Stalin. Poznámka, že sovětský dělník se zdá být neschopný manipulace se stroji a rozbíjí je, je zcela mylná. V tomto ohledu musím říci, že u nás není fenomén, který se odehrál v západní Evropě a Americe, kdy dělníci úmyslně rozbíjeli stroje, protože jim stroje sebrali kus chleba. Nemáme stejný postoj ke strojům ze strany dělníků, protože stroje se u nás masově zavádějí při absenci nezaměstnanosti, protože stroje neberou dělníkům chleba, jako tobě, ale usnadnit jim práci. Pokud jde o pracovní neschopnost, nekulturnost dělníků, je pravda, že máme málo kultivovaných dělníků a ti si se stroji neporadí tak dobře jako v Evropě nebo Americe. Ale to je pro nás dočasný jev. Pokud se například podíváme na otázku, kde se dělníci v průběhu historie rychleji naučili ovládat nové technologie, zda v Evropě, Americe nebo Rusku během těchto 5 let, myslím si, že v Rusku se dělníci učili rychleji, navzdory nízké úrovni kultury. Vývoj výroby kolových traktorů na západě probíhal několik let, i když tamní technologie byla samozřejmě vyvinuta. Tuto záležitost jsme zvládli rychleji. Například ve Stalingradu a Charkově byla výroba traktorů zvládnuta za pouhých 12-14 měsíců. Nyní stalingradský traktorový závod nejen plní svou projektovanou kapacitu, nejen že vyrábí 144 traktorů denně, ale někdy vyrábí 160 traktorů, to znamená, že pracuje nad svou projektovanou kapacitu. Beru to jako příklad. Náš traktorový průmysl je nový, dříve neexistoval. Také letecký průmysl je nový, choulostivý biznis a také se rychle osvojuje. Automobilový průmysl je na tom, co se rychlosti přijetí týče, podobně. Také stavba obráběcích strojů. Podle mého názoru se tento rychlý rozvoj strojírenské výroby nevysvětluje zvláštními schopnostmi ruských dělníků, ale tím, že výroba řekněme letadel, motorů pro ně, traktorů, automobilů a obráběcích strojů není považována za soukromou záležitost jednotlivce, ale záležitost státu. Tam, na západě, dělníci vyrábějí, aby dostali mzdu a vzdali se všeho ostatního. Výroba je u nás považována za věc veřejnou, státní a je považována za věc cti. To je důvod, proč tak rychle ovládáme nové technologie. Obecně se domnívám, že otázka nemůže být postavena tak, že dělníci kteréhokoliv národa údajně nejsou schopni ovládat novou technologii.
Pokud se na věc podíváte z rasového hlediska, pak například v Americe jsou černoši považováni za poslední lidi, ale neovládají technologii o nic hůř než běloši. Otázka zvládnutí techniky dělníky konkrétního národa není biologickou otázkou ani otázkou dědičnosti, ale otázkou času. Dnes ji nezvládli, zítra se ji naučí a osvojí si ji. Techniku zvládne každý, včetně Bushmana, pokud dostane pomoc. Robbins. A potřebujete také touhu, chuť to zvládnout. Stalin. Rozhodně. Ruští dělníci mají tužeb a tužeb víc než dost. Zvládnutí nové technologie považují za věc cti. Robbins. Už jsem to cítil ve vašich továrnách, kde jsem viděl, že v důsledku sociální konkurence se vytváří nová vroucnost, nová touha, kterou si peníze nikdy nekoupí, protože dělníci od své práce očekávají něco lepšího a víc, než jaké peníze může dát. Stalin. Je to správné. Je to otázka cti. Robbins. Vezmu si s sebou do Ameriky diagramy znázorňující vývoj dělnické invence, dělnické kreativní návrhy, které zlepšují výrobu a poskytují významné úspory pro výrobu. Viděl jsem portréty řady takových pracujících vynálezců, kteří dali Sovětskému svazu hodně z hlediska zlepšení výroby, z hlediska úspor. Stalin. Takových pracovníků máme poměrně velké množství, jsou to velmi schopní lidé. Robbins. Byl jsem ve všech vašich velkých továrnách v Moskvě, AMO, Balbearind, Fraser a dalších a všude jsem našel organizace pro zvýšení invence dělníků. Obzvláště mě zaujala nástrojárna v řadě těchto závodů. Protože tyto nástrojárny poskytují svým továrnám nejcennější nástroje, pracují pracovníci v těchto dílnách se všemi svými schopnostmi, projevují veškerou svou tvůrčí iniciativu a dosahují úžasných výsledků. Stalin. Navzdory tomu máme mnoho nedostatků. Máme málo kvalifikovaných pracovníků. A je jich potřeba hodně. Nemáme také dostatek technického personálu. Počet tohoto personálu každým rokem roste, ale stále je jich méně, než je potřeba. Američané nám hodně pomohli. To se musí přiznat. Pomáhali lépe než ostatní a odvážnější než ostatní. Děkuji jim za to. Robbins. Viděl jsem internacionalismus ve vašich podnicích, který na mě udělal velmi silný dojem. Vedení vašich továren je připraveno převzít technické výdobytky jakékoliv země, Francie, Ameriky, Anglie nebo Německa, bez jakýchkoliv předsudků vůči těmto zemím. A zdá se mi, že tento internacionalismus nám umožní spojit v jednom voze všechny výhody aut z jiných zemí a vytvořit pokročilejší vozy. Stalin. Bude to. K druhé otázce o myšlence, že industrializace ničí zemědělství. To je také mylná představa. Industrializace neničí, ale zachraňuje naše zemědělství, zachraňuje rolníka. Před několika lety jsme měli velmi roztříštěnou ekonomiku malých a malých rolníků. Kvůli narůstající fragmentaci půdy byly rolnické pozemky tak rozdrcené, že nebylo kam vypustit kuře. Přidejte k tomu primitivní zemědělské nástroje jako pluh a rozjetý kůň, neschopný zvednout nejen panenskou, ale ani obyčejnou, nepříliš měkkou půdu a získáte obrázek o degradaci zemědělství. Asi před 3-4 lety bylo v SSR asi 7 milionů pluhů. Co rolníkům zbývalo? Buď si lehnout k smrti, nebo přejít na novou formu využití půdy a strojový způsob obdělávání půdy. To ve skutečnosti vysvětluje, že výzva sovětské vlády k rolníkům, kteří do té doby dorazili, sjednotit své malé pozemky do velkých zemských mas a přijmout od vlády traktory, sklízecí stroje a mlátičky ke zpracování tyto masivy pro sklizeň a mlácení úrody byly mezi rolníky nejživější ohlas. Je zřejmé, že rolníci se zmocnili návrhu sovětské vlády, začali sjednocovat své pozemky do velkých polí, adoptovali traktory a další stroje a tak vstoupili na širokou cestu konsolidace zemědělství na novou cestu radikálního zlepšení zemědělství. Ukazuje se, že industrializace, v jejímž důsledku rolníci dostávají traktory a další stroje, zachránila rolníky a zachránila zemědělství. Proces sjednocování malých rolnických farem na vesnicích do velkostatků se nazývá kolektivizace a samotné sjednocené velkostatky se nazývají JZD. Kolektivizaci značně usnadňuje naše absence soukromého vlastnictví půdy a znárodňování půdy. Půda byla převedena do věčného užívání JZD a z důvodu nedostatku soukromého vlastnictví půdy u nás neprobíhá výkup a prodej půdy a to vše značně usnadňuje vznik a rozvoj JZD. Tím nechci říct, že nám to všechno, tedy kolektivizace a tak dále, jde hladce. Existují samozřejmě potíže, a nemalé. Kolektivizace, jako každý velký nový podnik, má nejen přátele, ale i nepřátele. Navzdory tomu je drtivá většina rolníků pro kolektivizaci a počet jejich odpůrců je stále menší. Robbins. Jakýkoliv pokrok vyžaduje určité náklady a my to bereme v úvahu a započítáváme to do našich kalkulací. Stalin. Ale i přes tyto obtíže je jedna věc jasná a tato skutečnost je pro mě mimo jakoukoliv pochybnost.
1920 rolníků uznalo a většina rolníků s velkou radostí přijímá skutečnost, že kolektivizace zemědělství se stala skutečností, ze kterého není cesty zpět. Tak už je vyhráno. Převládající formou zemědělství u nás je nyní kolektivní zemědělství. Vezmeme-li údaje za setí nebo sklizeň, údaje za produkci obilí, jednotliví rolníci v současnosti tvoří nějakých 10-15 z celkové hrubé sklizně obilí. Zbytek zajišťují JZD. Robins. Zajímá mě otázka. Je pravda, že loňská sklizeň byla neuspokojivá, že nyní osevní kampaň probíhá uspokojivě, ale loni byla sklizeň neuspokojivá? Stalin. Loni byl úklid méně uspokojivý než rok předtím. Robins. Četl jsem vaše projevy a na základě toho se domnívám, že úspěšnější úklid bude letos zajištěn. Stalin. S největší pravděpodobností to půjde mnohem lépe. Robins. Myslím, že stejně jako já oceňujete největší úspěch, kterým je, že jste dokázali industrializovat zemědělství, zatímco žádná jiná země to nedokázala. Zemědělství ve všech kapitalistických zemích zažívá hlubokou krizi a potřebuje industrializaci. Kapitalistické země se nějakým způsobem vyrovnávají s průmyslovou výrobou, ale žádná se nevyrovnává se zemědělstvím. Velkým úspěchem Sovětského svazu je, že se ujal řešení tohoto problému a úspěšně se s tímto úkolem vyrovnal. Stalin. Ano, to je fakt. To jsou naše úspěchy a nedostatky v oblasti zemědělství. Nyní se třetí otázka týká výchovy dětí a mládeže obecně. Naše mládež je dobrá a veselá. Náš stát se od všech ostatních států liší tím, že nešetří na dobré péči o děti a dobrém vzdělání mládeže. Robins. V Americe věří, že vývoj vašeho dítěte je omezen jistými pevnými hranicemi a tyto hranice neponechávají svobodu pro rozvoj kreativního ducha a svobodu mysli. Nemyslíte, že svoboda rozvíjet tvůrčího ducha, svoboda vyjádřit to, co má, je nesmírně důležitá? Stalin. První věc ohledně omezení je špatná. To druhé je pravda. Samozřejmě, že dítě nemůže rozvíjet své schopnosti v režimu izolace a úzké regulace, bez potřebné svobody a podpory iniciativy. Pro mladé lidi jsou všechny cesty otevřené a mohou se u nás svobodně zdokonalovat. Dítě nebijeme, jen velmi zřídka ho trestáme, dáváme mu možnost vybrat si, co se mu líbí, dáváme mu příležitost jít cestou, kterou si zvolí. Myslím, že nikde není taková péče o dítě, o jeho výchovu a rozvoj, jako máme v Sovětském svazu. Robins. Je možné předpokládat, že v důsledku toho, že se lidé nové generace osvobodili od útlaku nouze, zprostili se teroru ekonomických podmínek, že toto osvobození by mělo vést k novému rozkvětu tvůrčí energie, k rozkvět nového umění, k novému vzestupu kultury a umění, které bylo dříve omezováno, všechna tato pouta? Stalin. To je jistě pravda. Robins. Nejsem komunista a komunismu moc nerozumím, ale přál bych si, aby se Amerika účastnila, aby měla možnost zapojit se do vývoje, který se děje tady v sovětském Rusku, aby Američané dostali tuto příležitost uznáním, přes poskytováním půjček prostřednictvím navázání normálních vztahů mezi oběma zeměmi, například na Dálném východě, zajistit, aby ta velká odvaha, která se odehrává ve vaší zemi, mohla dospět ke zdárnému konci. Stalin, s úsměvem. Děkuji za vaše přání. Robins. Mezi mé nejbližší přátele patří senátor Borah, který byl nejneústupnějším přítelem Sovětského svazu a bojovníkem za jeho uznání mezi vůdci amerického státu. Stalin. To je pravda, velmi mu záleží na navázání normálních vztahů mezi našimi zeměmi. Ale zatím se to bohužel nepodařilo. Robins. Jsem přesvědčen, že všechna skutečná fakta nyní působí mnohem silněji, než kdy předtím za posledních 15 let směrem k navázání normálních vztahů mezi oběma zeměmi. Stalin. Je to správné. Ale je tu jeden fakt, který tomu brání. Anglie tomu podle mě brání, smích. Robins. To je nepochybně pravda. Ale přesto nás situace nutí zvážit nejprve naše vlastní zájmy a konflikt mezi našimi vlastními zájmy a tím, k čemu nás tlačí ostatní země, nyní tlačí Ameriku k navázání takového vztahu více než kdy jindy. Máme zájem na rozvoji amerického exportu. Jediný velký trh s velkými příležitostmi, které ještě nikdo pořádně nevyužil, je ruský trh. Američtí podnikatelé by mohli poskytovat dlouhodobé půjčky, kdyby chtěli. Mají zájem o klid na Dálném východě, který by nic nepodpořilo víc než navázání normálních vztahů se Sovětským svazem. V tomto ohledu leží prohlášení pana Litvinova v Ženevě k otázce definice útočící země zcela na linii Bryant-Kelloggova paktu, který hrál v otázce míru hlavní roli. Americký zájem spočívá ve stabilizaci ekonomických vztahů po celém světě a my velmi dobře chápeme, že normálních ekonomických vztahů nelze dosáhnout, dokud bude stranou od obecného ekonomického systému. Stalin. To vše je pravda. Robins. Byl jsem a zůstávám nenapravitelný optimista.
Kdysi, před 15 lety, jsem věřil v vůdce bolševické revoluce. Byli pak zobrazováni jako agenti německého imperialismu, zejména Lenin byl považován za německého agenta. Ale považoval jsem a nadále považuji Lenina za největšího muže, největšího vůdce v celých světových dějinách. Doufám, že informace, které jsem získal z prvních zdrojů, možná přispějí k realizaci tohoto plánu zblížení a spolupráce mezi dvěma zeměmi, o kterých jsem mluvil. Stalin, směje se. Dáli Bůh. Robbins, smích. Kdybyste se vyjádřili v americky, řekli byste. Více síly na lokty. Není si jistý, zda mu v loktech zbývá hodně síly. Stalin. Dejme tomu. Robbins. Věřím, že není nic vyššího a majestátnějšího než podílet se na vytváření nového světa, podílet se na tom, co děláme nyní. Účast na kreativitě a budování nového světa je fakt, který má velký význam nejen nyní, ale i z pohledu tisíciletí. Stalin. Přesto tato záležitost představuje velké potíže, smích. Robbins, smích. Jsem vám velmi vděčný, že mi věnujete pozornost. Stalin. Děkuji, že si o 15 let později vzpomněl na SSR a navštívil ho, oba se smějí. Robbins se ukloní. Publikováno poprvé, zdravím vás k 15. výročí komsomolu leninskému dělnicko-rolnickému komsomolu, organizátorovi naší slavné revoluční mládeže, v den jejího 15. výročí, přátelský pozdrav. Přeji mu, ať se mu daří vychovávat naši mládež v duchu leninismu, vychovávat naši mládež v duchu nesměřitelného boje proti nepřátelům dělnické třídy a všemi možnými způsoby posilovat mezinárodní bratrské vazby mezi pracujícími všech jazyků a závody světa. Komsomolští šokoví dělníci a šokovky se zahalili slávou v období nové výstavby továren, dolů, železnic, státních statků a kolchozů. Doufejme, že komsomolští šokoví pracovníci a šokovky prokáží ještě více odvahy a iniciativy při osvojování nových technologií ve všech odvětvích národního hospodářství, při posilování obrany schopnosti naší země, při posilování naší armády, našeho námořnictva, našeho letectví. Za 15 let své existence Lenin komsomol směle nesl velký prapor Lenina a úspěšně kolem sebe shromáždil miliony mladých dělníků a rolníků, miliony mladých pracujících žen a rolnic. Doufejme, že Lenin komsomol bude i nadále držet vysoko prapor Lenina a ponese ho se ctí až k vítěznému konci našeho velkého boje, k úplnému vítězství socialismu. Ať žije Lenin komsomol. Ať žije ústřední výbor leninského komsomolu. I Stalin 28. října 1933 Pravda Č. 299, 29. října 1933 rozhovor s korespondentem New York Times panem Durantym, 25. prosince 1933 Duranty. Byl byste ochoten předat zprávu americkému lidu prostřednictvím New York Times? Stalin. Ne. Kalinin to již udělal, 68, to se týká odvolání Emmy. Kalinin 20. listopadu 1933 americkému lidu v rozhlase v souvislosti s navázáním diplomatických styků mezi SSR a USA dne 16. listopadu 1933. 276. Nemohu zasahovat do jeho výsad. Pokud mluvíme o vztazích mezi USA a SSR, pak mě samozřejmě těší obnovení vztahů jako akt obrovského významu. Politicky, protože zvyšuje šance na udržení míru. Ekonomicky, protože to odřízne vnější prvky a dává našim zemím příležitost diskutovat o otázkách, které je zajímají, na obchodním základě. Konečně to otevírá cestu pro vzájemnou spolupráci. Duranty. Jaký bude podle vás možný objem sovětsko-amerického obchodu? Stalin. To, co Litvinov řekl v Londýně na ekonomické konferenci, zůstává v platnosti. 69. Světová ekonomická konference v Londýně se konala od 12. června do 27. července 1933. Iniciátoři konference, Anglie a další kapitalistické země, se ji pokusili prezentovat jako život zachraňující prostředek k odstranění ekonomické krize a oživení kapitalismu. Konference měla projednávat otázky stabilizace měn, organizace výroby a obchodu, odstranění celních bariér a nastolení hospodářského míru mezi všemi kapitalistickými zeměmi. Sovětská delegace na konferenci vyjádřila neustálou touhu se podporovat věc míru a posilovat obchodní vazby a předložila na konferenci návrh na uzavření hospodářského paktu o neútočení a také oznámila, že Sovětský svaz je připraven zadávat zakázky v zahraničí v hodnotě 1 miliardy USD, základ pro získání dlouhodobých úvěrů a vytvoření normálních podmínek pro sovětský export. Návrhy sovětské delegace nebyly na konferenci podpořeny. Konference odhalila naprostou bezmoc kapitalistického světa najít cestu z hospodářské krize, další prohlubování rozporů mezi kapitalistickými zeměmi, především mezi Anglií a Amerikou a mezi Německem a jeho věřiteli.
Po neplodných diskuzích skončila konference neúspěchem, aniž by se vyřešil jediný problém, který vyvolala. 376. Jsme největší trh na světě a jsme připraveni objednávat a platit za velké množství zboží. Potřebujeme ale výhodné úvěrové podmínky a navíc musíme mít jistotu, že budeme schopni splácet. Nemůžeme dovážet bez exportu, protože nechceme dávat objednávky, aniž bychom si byli jisti, že můžeme zaplatit včas. Všichni se diví, že platíme a umíme platit. Vím, teď není zvykem splácet půjčky. Ale děláme to. Ostatní státy platby pozastavili, ale se to nedělá a dělat nebude. Mnoho lidí si myslelo, že nemůžeme platit, že nemáme čím platit, ale my jsme jim ukázali, že platit můžeme a museli to uznat. Duranty. Jaká je situace s problematikou těžby zlata v SSR? Stalin. Máme mnoho zlatonosných oblastí a rychle se rozvíjejí. Naše produkce se již zdvojnásobila oproti carským dobám a nyní produkuje více než 100 milionů rublů ročně. Zejména v posledních dvou letech jsme zdokonalili naše průzkumné metody a našli velké zásoby. Ale náš průmysl je stále mladý, nejen ve zlatě, ale i v litině, oceli, mědi, v celém hutnictví a náš mladý průmysl ještě není schopen poskytnout zlatému průmyslu adekvátní pomoc. Naše tempo vývoje je rychlé, ale objem ještě není velký. Mohli bychom v krátké době zčtyřnásobit produkci zlata, kdybychom měli více bagrů a dalších strojů. Duranty. Jaká je celková výše sovětských úvěrových závazků v zahraničí? Stalin. O něco více než 450 milionů rublů. V posledních letech jsme zaplatili velké částky, před dvěma lety naše úvěrové závazky činily 1,400 milionů. To vše jsme zaplatili a budeme platit včas do konce roku 1934 nebo na začátku roku 1935 v pravidelných intervalech. Duranty. Předpokládejme, že o sovětské ochotě platit již není pochyb, ale co sovětská platební schopnost? Stalin. Mezi prvním a druhým není žádný rozdíl, protože nepřebíráme závazky, které nemůžeme zaplatit. Podívejte se na naše ekonomické vztahy s Německem. Německo vyhlásilo moratorium na velkou část svých zahraničních dluhů a my bychom mohli využít německý precedens a udělat to též ve vztahu k Německu. Ale my to neděláme. Mezitím už nejsme tak závislí na německém průmyslu jako dříve. Vybavení, které potřebujeme, si můžeme vyrobit sami. Duranty. Jaký je váš názor na Ameriku? Slyšel jsem, že jsi vedl dlouhý rozhovor s Bulitem, jaký je tvůj názor na něj? Myslíte si, stejně jako před třemi lety, že naše krize, jak jste mi tehdy řekl, není poslední krizí kapitalismu? Stalin. Bulit na mě a mé kamarády udělal dobrý dojem. Nikdy předtím jsem se s ním nesetkal, ale hodně jsem o něm slyšel od Lenina, který ho měl také rád. Líbí se mi na něm, že nemluví jako obyčejný diplomat, je to přímý člověk, říká, co si myslí. Celkově zde udělal velmi dobrý dojem. Roosevelt je podle všeho rozhodný a odvážný politik. Existuje takový filozofický systém, solipsismus, který spočívá v tom, že člověk nevěří v existenci vnějšího světa a věří pouze ve své vlastní já. Dlouho se zdálo, že americká vláda se takového systému držela a věřila v existenci SSR. Roosevelt ale zjevně není zastáncem této podivné teorie. Je realista a ví, že realita je taková, jak ji vidí. Pokud jde o hospodářskou krizi, opravdu to není krize poslední. Krize samozřejmě všechno otřásla, ale v poslední době se zdá, že se to začíná zlepšovat. Je možné, že nejnižší bod ekonomického poklesu již přešel. Nemyslím si, že bude možné dosáhnout zotavení z roku 1929, ale přechod z krize do deprese a určité oživení v podnikání v blízké budoucnosti, byť s určitými výkyvy nahoru a dolů, nejenže není vyloučeno, ale možná dokonce pravděpodobné. Duranty. A co Japonsko? Stalin. Rádi bychom měli dobré vztahy s Japonskem, ale to bohužel nezávisí jen na nás. Pokud v Japonsku převládne obezřetná politika, mohou naše dvě země žít v přátelství. Obáváme se však, že militantní prvky mohou zastínit obezřetnou politiku. To je skutečné nebezpečí a my jsme nuceni se na to připravit. Žádný lid nemůže respektovat svou vládu, pokud vidí nebezpečí útoku a nepřipravuje se na sebeobranu. Zdá se mi, že by nebylo moudré, aby Japonsko zaútočilo na SSR. Jeho ekonomická situace není nijak zvlášť dobrá, má slabá místa, Koreu, Mandžusko, Čínu, a pak lze jen stěží počítat s tím, že v tomto dobrodružství získá podporu od jiných států. Bohužel dobří vojenští specialisté nejsou vždy dobrými ekonomy a nevždy rozlišují mezi silou zbraní a silou ekonomických zákonů. Duranty. A co Anglie? Stalin. Myslím, že bude podepsána obchodní dohoda s Anglií a budou se rozvíjet ekonomické vztahy, protože konzervativní strana musí pochopit, že kladením překážek obchodu se SSR nic nezíská.
Pochybuji však, že za současných podmínek mohou obě země získat z obchodu tak velké výhody, jak by se dalo předpokládat. Duranty, jak vnímáte otázku reformy společnosti národů v její italské formulaci? Stalin, od Itálie jsme v této věci neobdrželi žádné návrhy, ačkoliv náš zástupce o této otázce s Italy jednal. Duranty, je váš postoj ohledně Ligy národů vždy výhradně negativní? Stalin, ne, nevždy a ne za všech podmínek. Možná úplně nerozumíte našemu pohledu. Navzdory vystoupení Německa a Japonska ze společnosti národů, nebo možná právě proto, mohla být Liga určitým faktorem při zpomalování nebo předcházení vypuknutí nepřátelství. Pokud je tomu tak, pokud se Liga může ukázat jako jakýsi hrbol na cestě k alespoň trochu zkomplikování záležitosti války a do určité míry usnadnění záležitosti míru, pak nejsme proti Lize. Ano, pokud jde o průběh historických událostí, pak je možné, že podpoříme společnost národů i přes její kolosální nedostatky. Duranty, co je nyní nejdůležitějším problémem ve vnitřní politice SSR? Stalin, rozšíření obchodního obratu mezi městem a venkovem a posílení všech druhů dopravy, zejména železniční. Řešení těchto problémů není tak snadné, ale je snazší než problémy, které jsme již vyřešili a jsem přesvědčen, že je vyřešíme. Průmyslový problém byl vyřešen. Problém zemědělství, problém selsko-kolektivní farmy, nejobtížnější problém, lze považovat za již vyřešený. Nyní musíme vyřešit problém obchodu a dopravy. Pravda č. 4. ledna 1934 1934 zpráva k SVI, sjezdu strany o práci UVKSSB, dne 26. ledna 1934 70, ve dnech 26. ledna až 10. února 1934 se v Moskvě konal k SVI, sjezd KSSB. Sjezd projednal zprávu UVKSSB, zprávy Ústřední kontrolní komise, taky delegaci KSSB ve výkonném výboru Kominterny, zprávy o pětiletého plánu a o organizačních otázkách, stranická a sovětská výstavba. Podle zprávy IV. Stalina o práci Ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků přijal sjezd rozhodnutí, ve kterém plně schválil politickou linii a praktickou práci Ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků a pozval všechny stranické organizace, aby se ve své práci řídili ustanoveními a úkoly uvedenými ve zprávě IV. Stalin. Sjezd zaznamenal rozhodující úspěchy socialistické výstavby v SSR a stanovil, že hlavní linie strany byla vítězná. SVI, sjezd Všesvazové komunistické strany, bolševiků, vstoupil do dějin strany jako sjezd vítězů. Podle zpráv VEM, Molotov a V. Kujbiševův sjezd přijal usnesení o druhém pětiletém plánu rozvoje národního hospodářství SSR 1933-1937, plán budování socialistické společnosti, schválil grandiózní program dokončení technické přestavby celého národního hospodářství a ještě rychlejší vzestup materiální a kulturní úrovně dělníků a rolníků. Sjezd zdůraznil, že hlavním politickým úkolem druhé pětiletky je definitivní odstranění kapitalistických prvků, překonání pozůstatků kapitalismu v ekonomice a vědomí lidí. Podle zprávy Lem. Kaganoviče, sjezd rozhodl o organizačních otázkách, stranická a sovětská výstavba. Sjezd naznačil, že hlavní úkoly druhého pětiletého plánu nastolují se vší naléhavostí otázku zkvalitnění práce ve všech sektorech a především kvality organizačního a praktického vedení. Na sjezdu byla přijata nová stranická charta. Místo Ústřední kontrolní komise taky vytvořil sjezd stranickou kontrolní komisi pod Ústředním výborem Všesvazové komunistické strany bolševiků a Sovětskou kontrolní komisi pod Radou lidových komisařů SSR. OKSVI, sjezdu Všesvazové komunistické strany bolševiků viz historie Všesvazové komunistické strany bolševiků. Krátký kurz S. 305-309. Usnesení a rozhodnutí sjezdu viz Všesvazová komunistická strana bolševiků v usneseních a rozhodnutích sjezdů, konferencí a pléna UV, část I, 1941, s 567-596, 282, i pokračující krize světového kapitalismu a vnější situace Sovětského svazu soudruzi. Od sjezdu k SVI uplynuly více než 3 roky. Období není příliš dlouhé. Obsahově je ale bohatší než kterékoliv jiné období. Myslím, že žádné období poslední dekády nebylo tak bohaté na události jako toto období. V ekonomické sféře byly tyto roky probíhající světové hospodářské krize. Krize zasáhla nejen průmysl, ale i zemědělství jako celek. Krize zuřila nejen ve sféře výroby a obchodu. Přenesla se také do sféry úvěru a peněžního oběhu a obrátila na ruby zavedené úvěrové a měnové vztahy mezi zeměmi.
Jestliže se dříve ještě na některých místech dohadovali, zda je světová ekonomická krize nebo ne, nyní už se o ní nehádají, protože existence krize a její ničivé dopady jsou až příliš jasné. Teď se přou o něco jiného, dá se z krize dostat nebo není, a když je, tak co dál? V politické sféře byly tyto roky roky dalšího vyostřování vztahů jak mezi kapitalistickými zeměmi, tak uvnitř těchto zemí, válka Japonska s Čínou a okupace Mandžuska, které narušily vztahy na Dálném východě. Vítězství fašismu v Německu a triumf myšlenky pomsty, která narušila vztahy v Evropě. Vystoupení Japonska a Německa ze společnosti národů, což dalo nový impuls růstu zbrojení a přípravám na imperialistickou válku. Porážka fašismu ve Španělsku 71 v roce 1931 proletariát a rolnictvo Španělska svrhli vojensko-fašistickou diktaturu generála Prima do Rivery, nastolenou v roce 1923 a zničili monarchii. 14. dubna 1931 byla ve Španělsku vyhlášena republika. Kvůli politické slabosti a organizační roztříštěnosti proletariátu se však moci chopila zrada vedení socialistické strany a anarchisté, buržoazie a statkáři. Ze zástupců buržoazních stran a socialistů byla vytvořena koaliční vláda. Navzdory pokusům koaliční vlády oddálit další vývoj revoluce pokračovaly masové revoluční boje dělníků a rolníků namířené proti statkářům a buržoazii. Vrcholem revolučního hnutí tohoto období byla generální stávka a ozbrojený boj horníků z Asturie v říjnu 1934. 283. Opět naznačující, že se schyluje k revoluční krizi a fašismus zdaleka není trvalý, to jsou nejdůležitější fakta sledovaného období. Není divu, že buržoazní pacifismus je na poslední chvíli a odzbrojovací tendence jsou otevřeně a přímo nahrazovány zbrojením a přezbrojováním. Mezi těmito zuřivými vlnami ekonomických otřesů a vojensko-politických katastrof stojí SS osamoceně jako skála a pokračuje ve své práci na budování socialismu a v boji za zachování míru. Jestliže tam, v kapitalistických zemích, stále zuří ekonomická krize, tak SS pokračuje vzestup jak v průmyslu, tak v zemědělství. Jestliže tam v kapitalistických zemích probíhají horečné přípravy na novou válku za nové přerozdělení světa a sfér vlivu, pak se pokračuje v systematickém vytrvalém boji proti hrozbě války a za mír a nelze říci, že úsilí SS v této oblasti nemělo žádný úspěch. To je obecný obraz současné mezinárodní situace. Přejděme k základním údajům o ekonomické a politické situaci kapitalistických zemí. 1. Pohyb hospodářské krize v kapitalistických zemích. Současná hospodářská krize v kapitalistických zemích se od všech podobných krizí liší mimo jiné tím, že je nejdelší a nejvleklejší. Jestliže se dřívější krize vyčerpaly za 1-2 roky, tak současná krize pokračuje již pátým rokem, rok co rok devastuje ekonomiku kapitalistických zemí a vysává z ní tuk nahromaděný v předchozích letech. Není divu, že tato krize je nejvážnější ze všech krizí. Jak můžeme vysvětlit tuto bezprecedentně vleklou povahu moderní průmyslové krize? To se vysvětluje především tím, že průmyslová krize zachvátila všechny kapitalistické země bez výjimky a některým zemím stěžovala manévrování na úkor jiných. Vysvětluje se to za druhé tím, že se průmyslová krize prolínala s krizí zemědělskou, která zachvátila všechny zemědělské a poloagrární země bez výjimky, což nemohlo průmyslovou krizi jen zkomplikovat a prohloubit. Vysvětluje se to za třetí tím, že agrární krize během této doby zesílila a zasáhla všechna odvětví zemědělství, včetně chovu dobytka, přivedla ho k degradaci, přechodu od strojů k ruční práci, k výměně traktoru za traktor, koně, k prudkému omezení a někdy i úplnému opuštění používání umělých hnojiv, což průmyslovou krizi dále prodlužovalo. Za čtvrté se to vysvětluje skutečností, že monopolní kartely ovládající toto odvětví se snaží udržovat vysoké ceny zboží, což je okolnost, kvůli které je krize obzvláště bolestivá a brání resorpci zásob. To se konečně vysvětluje, a to je hlavní, tím, že průmyslová krize se odehrávala v podmínkách všeobecné krize kapitalismu, kdy kapitalismus již nemá a nemůže mít, ať už v hlavních státech, ani v koloniích a závislých zemí, sílu a odolnost, kterou měl před válkou a říjnovou revolucí, kdy průmysl kapitalistických zemí zdědil po imperialistické válce chronické nevyužívání podniků a miliony nezaměstnaných armád, z nich se již nemůže osvobodit. To jsou okolnosti, které určily hluboce vleklou povahu současné průmyslové krize. Tytéž okolnosti vysvětlují skutečnost, že krize se neomezila pouze na sféru výroby a obchodu a zasáhla také úvěrový systém, měnu, sféru dluhových závazků a tak dále. Čímž narušila tradičně zavedené vztahy jak mezi jednotlivými zeměmi, tak mezi sociálními skupinami v jednotlivé země. Velkou roli zde sehrál pokles cen komodit.
Přes odpor monopolních kartelů pokles cen rostl samovolně a ceny klesaly především a nejvíce u zboží neorganizovaných vlastníků zboží, rolníků, řemeslníků, malých kapitalistů a jen postupně a v menší míře organizovaných vlastníků zboží, kapitalistů sdružených v kartelech. Pokles cen učinil postavení dlužníků, průmyslníků, řemeslníků, rolníků a tak dále neúnosným a naopak postavení věřitelů neuvěřitelně privilegované. Tato situace měla vést a skutečně vést ke kolosálnímu bankrotu firem a jednotlivých podnikatelů. Za poslední 3 roky na tomto základě zanikly desítky tisíc akciových společností v USA, Německu, Anglii a Francii. Po bankrotech akciových společností následovalo znehodnocení měn, což situaci dlužníků poněkud ulehčilo. Za znehodnocováním měn stojí státem legalizované neplacení dluhů, externích i interních. Krach takových bank jako Darmstadt a Dresden v Německu, Kreditanstalt v Rakousku a takových koncernů jako je koncern Krieger ve Švédsku, Insulkoncern v USA a tak dále, zná každý. Je zřejmé, že tyto jevy, které otřásly základy úvěrového systému, měly být následovány a skutečně následovány zastavením plateb z úvěru a zahraničních půjček, zastavením plateb na mezispojenecké dluhy, zastavením vývoz kapitálu, nové omezení zahraničního obchodu, nové omezení vývozu zboží, zesílení boje o vnější trhy, obchodní válka mezi zeměmi a dumping. Ano, soudruzi, dumping. Nemluvím o sovětském imaginárním dumpingu, o kterém nedávno chraptivě křičeli někteří vznešení poslanci vznešených parlamentů Evropy a Ameriky. Mluvím o skutečném dumpingu, který dnes praktikují téměř všechny civilizované státy, o kterém tito stateční a ušlechtilí poslanci moudře mlčí. Je také zřejmé, že tyto destruktivní jevy doprovázející průmyslovou krizi, probíhající mimo sféru výroby, nemohly ovlivnit průběh průmyslové krize ve smyslu jejího prohloubení a komplikací. Toto je obecný obraz pohybu průmyslové krize. Zde jsou některá čísla z oficiálních materiálů ilustrující průběh průmyslové krize během sledovaného období. Objem průmyslové výroby v procentech do roku 1929. Tato tabulka, jak vidíte, mluví sama za sebe. Zatímco průmysl hlavních kapitalistických zemí rok od roku ve srovnání s úrovní roku 1929 klesal a teprve v roce 1933 se začal mírně zotavovat, ještě zdaleka nedosahoval úrovně roku 1929, průmysl SSR rok od roku rostl a zažíval proces neustálého vzestupu. Zatímco průmysl hlavních kapitalistických zemí vykazuje do konce roku 1933 v průměru snížení objemu své produkce oproti úrovni roku 1929 o 25 i více, průmysl SSR se za tuto dobu více než zdvojnásobil, to je více než 100. Potlesk, soudě podle této tabulky se může zdát, že ze 4 kapitalistických zemí je Anglie v nejpříznivější pozici. Ale není to tak úplně pravda. Vezmeme-li průmysl těchto zemí a porovnáme jej s předválečnou úrovní, ukáže se obrázek poněkud odlišný. Zde je odpovídající tabulka. Objem průmyslové výroby v procentech z předválečné úrovně. Jak vidíte, průmysl Anglie a Německa stále nedosáhl předválečné úrovně, zatímco USA a Francie ji překonali o několik procent a se zvýšil průmyslovou produkci v tomto období ve srovnání s předválečným obdobím válečné úrovně o více než 290. Potlesk, z těchto tabulek ale vyplývá další závěr. Zatímco průmysl hlavních kapitalistických zemí neustále klesal, počínaje rokem 1930 a zejména 1931, dosáhl bodu největšího poklesu v roce 1932, v roce 1933 se začal poněkud zotavovat a stoupat. Pokud vezmeme měsíční údaje za roky 1932 a 1933, pak tento závěr dále potvrzují, neboť říkají, že průmysl těchto zemí i přes kolísání výroby v průběhu roku 1933 nevykazoval tendenci srážet výkyvy na úroveň největšího poklesu, ke kterému došlo v létě 1932. Co to znamená? To znamená, že průmysl hlavních kapitalistických zemí již zřejmě prošel bodem největšího úpadku, kam se již v roce 1933 nevrátil. Někteří se přiklánějí k tomu, že tento jev přisuzují vlivu výlučně umělých faktorů, jako je vojensko-inflační konjunktura. O tom, že vojensko-inflační konjunktura zde nehraje malou roli, nelze pochybovat, což platí zejména ve vztahu k Japonsku, kde tato umělý faktor je hlavní a rozhodující silou pro nějaké oživení nějakého hlavního image vojenského průmyslu. Bylo by ale hrubou chybou vše vysvětlovat vojensko-inflační konjunkturou. Takové vysvětlení je nesprávné, už jen proto, že některé z posuny v průmyslu, které jsem popsal, nejsou pozorovány v izolovaných a náhodných regionech, ale ve všech nebo téměř ve všech průmyslových zemích, včetně zemí s tvrdou měnou.
Je zřejmé, že spolu s vojensko-inflační situací zde působí i vnitřní ekonomické síly kapitalismu. Kapitalismu se podařilo poněkud ulehčit situaci průmyslu na úkor dělníků, prohloubením jejich vykořistování, zvýšením intenzity jejich práce na úkor zemědělců, politikou nejnižších cen produktů jejich práce, například potravin a částečně za suroviny, na úkor rolníků z kolonií a hospodářsky slabých zemí, dalším snižováním cen za produkty jejich práce, hlavně za suroviny a následně za potraviny. Znamená to, že máme co dočinění s přechodem z krize do obyčejné deprese, což znamená nový vzestup a prosperitu průmyslu? Ne, to neznamená. V každém případě v současnosti neexistují žádná taková data, přímá či nepřímá, která by naznačovala nadcházející vzestup průmyslu v kapitalistických zemích. Navíc zřejmě taková data nemohou existovat, alespoň v blízké budoucnosti. Nemůže být, protože všechny ty nepříznivé podmínky nadále fungují, které nedovolují průmyslu kapitalistických zemí pozvednout se na nějakou vážnou úroveň. Hovoříme o pokračující všeobecné krizi kapitalismu, v jejímž kontextu je ekonomická krize, o chronickém nevyužívání podniků, o chronické masové nezaměstnanosti, o prolínání průmyslové krize s krizí zemědělskou, o absenci tendence k jakékoliv vážné obnově fixního kapitálu, která obvykle předznamenává nástup vzestupu a tak dále. Je zřejmé, že máme co dočinění s přechodem z bodu největšího úpadku průmyslu, z bodu největší hloubky průmyslové krize, do deprese, ale neobyčejné deprese, ale do zvláštního druhu deprese, která nevede k novému vzestupu a rozkvětu průmyslu, ale nevrací jej do bodu největšího úpadku. 2. Vyhrocení politické situace v kapitalistických zemích. Výsledkem vleklé hospodářské krize bylo bezprecedentní zhoršení politické situace kapitalistických zemí, a to jak uvnitř těchto zemí, tak mezi nimi. Vyostření boje o zahraniční trhy, zničení posledních zbytků volného obchodu, prohibiční cla, obchodní válka, měnová válka, dumping a mnoho dalších podobných událostí demonstrujících extrémní nacionalismus v hospodářské politice, zhoršily vztahy mezi zeměmi extrém, vytvořil půdu pro vojenské střety a dal next co mindvar jako prostředek nového přerozdělení světa a sfér vlivu ve prospěch silnějších států. Japonská válka s Čínou, okupace Mandžuska, vystoupení Japonska ze společnosti národů a jeho postup do severní Číny situaci dále zhoršily. Důsledkem tohoto zhoršení je zintenzivnění bojů o Velký oceán a nárůst námořní výzbroje v Japonsku, USA, Anglii a Francii. Vystoupení Německa ze společnosti národů a přízrak pomsty dali nový impuls vyostření situace a nárůstu zbrojení v Evropě. Není divu, že buržoazní pacifismus nyní zažívá bídnou existenci a tlachání o odzbrojení je nahrazováno obchodními řečmi o zbrojení a přezbrojování. Znovu, jako v roce 1914, se do popředí dostávají strany militantního imperialismu, strany války a pomsty. Věci zjevně směřují k nové válce. V důsledku stejných faktorů se vnitřní situace v kapitalistických zemích ještě více zhoršuje. 4 roky průmyslové krize vyčerpaly a přivedly dělnickou třídu k zoufalství. 4 roky zemědělské krize zcela zničily chudé vrstvy rolnictva nejen v hlavních kapitalistických zemích, ale také, zejména, v závislých a koloniálních zemích. Je fakt, že přes všemožné statistické triky směřující k podceňování počtu nezaměstnaných dosahuje počet nezaměstnaných podle oficiálních údajů buržoazních institucí 3 milionů v Anglii, 5 milionů v Německu, 10 milionů v USA, nemluvě o dalších evropských zemích. Přidejte k tomu částečně nezaměstnané, jejichž počet přesahuje desítky milionů, přidejte miliony zničených rolníků a získáte přibližný obrázek o nouzi a zoufalství pracujících mas. Masy lidu ještě nedosáhly bodu, kdyby zaútočili na kapitalismus, ale nelze pochybovat o tom, že myšlenka útoku v myslích mas dozrává. Výmluvně to dokládají takové skutečnosti, jako je španělská revoluce, která svrhla fašistický režim, a růst sovětských regionů v Číně, který kombinovaná kontrarevoluce čínské a zahraniční buržoazie není schopna zastavit. To ve skutečnosti vysvětluje skutečnost, že vládnoucí třídy kapitalistických zemí pilně ničí nebo ruší poslední zbytky parlamentarismu a buržoazní demokracie, kterých může dělnická třída využít ve svém boji proti utlačovatelům, zatlačují komunistické strany do ilegality a obracejí k otevřeně teroristickým metodám udržujícím jeho diktaturu. Šovinismus a příprava na válku, jako hlavní prvky zahraniční politiky, omezování dělnické třídy a teror na poli domácí politiky, jako nezbytný prostředek pro posílení týlu budoucích vojenských front, jsou tím, čím se dnes zvláště zabývají moderní imperialističtí politici. Není divu, že fašismus se nyní stal nejmodnějším zbožím mezi militantní buržoazní politiky.
Hovořím nejen o fašismu obecně, ale především o fašismu německého typu, kterému se nesprávně říká národní socialismus, protože při sebepečlivějším zkoumání v něm nelze odhalit ani atom socialismu. V tomto ohledu je třeba na vítězství fašismu v Německu nahlížet nejen jako na známku slabosti dělnické třídy a jako výsledek zrady sociální demokracie na dělnické třídě, která fašismu uvolnila cestu. Musí být také vnímáno jako známka slabosti buržoazie, jako známka toho, že buržoazie již není schopna vládnout starými metodami parlamentarismu a buržoazní demokracie a proto je nucena uchýlit se k teroristickým metodám vládnutí ve vnitřní politice na znamení, že není vě schopnější najít východisko ze současné situace na základě mírové zahraniční politiky, proto je nucen uchýlit se k politice války. Taková je situace. Jak vidíte, věci směřují k nové imperialistické válce jako východisku ze současné situace. Samozřejmě není důvod předpokládat, že válka může poskytnout skutečné řešení. Naopak by to mělo situaci ještě více zamotat. Navíc to jistě rozpoutá revoluci a zpochybní samotnou existenci kapitalismu v řadě zemí, jako se to stalo během první imperialistické války. A pokud se buržoazní politici navzdory zkušenostem z první imperialistické války stále drží války jako tonoucí slámy, pak to znamená, že jsou zcela zmateni, dostali se do slepé uličky a jsou připraveni letět po hlavě do propasti. Není proto na škodu krátce se zamyslet nad plány na organizování války, které se nyní rýsují v kruzích buržoazních politiků. Někteří lidé si myslí, že válka by měla být organizována proti jedné z velmocí. Přemýšlejí o tom, že by jí způsobili zdrcující porážku a zlepšili své záležitosti na její úkor. Předpokládejme, že takovou válku zorganizovali. Co z toho může vzejít? Jak víte, během první imperialistické války chtěli také zničit jednu z velmocí, Německo, a profitovat na jeho úkor, co z toho vzešlo? Nezničili Německo, ale zaseli v Německu takovou nenávist k vítězům a vytvořili tak bohatou půdu pro pomstu, že stále nemohou a možná ani brzy nebudou schopni uklidit ten ohavný nepořádek, který sami uvařili. Dostali však porážku kapitalismu v Rusku, vítězství proletářské revoluce v Rusku a samozřejmě Sovětského svazu. Kde je záruka, že jim druhá imperialistická válka přinese lepší výsledky než ta první? Nebylo by správnější předpokládat opak? Jiní si myslí, že válka by měla být organizována proti jedné ze zemí, které jsou vojensky slabé, ale z hlediska trhu obrovské, například proti Číně, kterou, jak se ukazuje, nelze nazvat státem ve vlastním slova smyslu. Ale představuje pouze neorganizované území, které potřebuje získat mocné státy. Očividně to chtějí konečně rozdělit a zlepšit své záležitosti na jeho úkor. Předpokládejme, že takovou válku zorganizovali. Co z toho může vzejít? Je známo, že na začátku 19. století se na Itálii a Německo dívali úplně stejně, jako se dívají na Čínu nyní, tedy považovali je za neorganizovaná území a nestáty a zotročili je, co z toho vzešlo? Z toho, jak víme, vzešly války Německa a Itálie za nezávislost a sjednocení těchto zemí v samostatné státy. To vedlo k nárůstu nenávisti vůči zotročovatelům v srdcích národů těchto zemí, jejíž výsledky dosud nebyly odstraněny a možná v brzké době odstraněny nebudou. Nabízí se otázka, kde je záruka, že se totéž nestane v důsledku války imperialistů proti Číně? Jiní si myslí, že válku by měla organizovat nadřazená rasa, řekněme germánská rasa, proti nižší rase, především proti Slovanům, z nichž jedině taková válka může poskytnout východisko situaci, protože vyšší rasa je povolána, aby oplodnila nižší rasu a vládla nad ní. Předpokládejme, že tato podivná teorie, která má k vědě stejně daleko jako nebe k zemi, předpokládejme, že tato podivná teorie je převedena do praxe. Co z toho může vzejít? Je známo, že starý Řím pohlížel na předky dnešních Germánů a Francouzů úplně stejně, jako se dnes zástupci nadřazené rasy dívají na slovanské kmeny. Je známo, že starý Řím s nimi zacházel jako s nižší rasou, barbary, povolanými k věčné podřízenosti nadřazené rase, velkému Římu a mezi námi, řekněme, starý Řím měl k tomu má nějaký důvod, který nelze říci o představitelích současné nadřazené rasy. Hromový potlesk. Co z toho vzešlo? Stalo se to, že neřímané, tedy všichni barbaři, se spojili proti společnému nepříteli a svrhli Řím hromem. Otázka zní. Kde je záruka, že tvrzení představitelů současné nadřazené rasy nepovedou ke stejným katastrofálním výsledkům? Kde je záruka, že fašisticko-literární politici v Berlíně budou mít větší štěstí než staří a zkušení dobyvatelé v Římě? Nebylo by správnější předpokládat opak? Konečně čtvrtý si myslí, že by měla být organizována válka proti SSR. Myslí na rozbití SSR, rozdělení jeho území a zisk na jeho úkor. Bylo by chybou se domnívat, že si to myslí pouze některé vojenské kruhy v Japonsku.
Víme, že stejné plány se rýsují v kruzích politických představitelů některých evropských zemí. Předpokládejme, že tito pánové přešli od slov k činům. Co z toho může vzejít? Sotva lze pochybovat o tom, že tato válka bude pro buržoazii nejnebezpečnější válkou. Bude to nejnebezpečnější nejen proto, že národy se budou bojovat až do smrti za výdobytky revoluce. Pro buržoazii bude nejnebezpečnější i proto, že válka nebude probíhat pouze na frontách, ale i v týlu nepřítele. Buržoazie nemůže pochybovat o tom, že četní přátelé dělnické třídy v Evropě a Asii se pokusí udeřit do týla svým utlačovatelům, kteří zahájili zločinnou válku proti vlasti dělnické třídy všech zemí. A nechť nás pánové z buržoazie neobvinují, když druhý den po takové válce promeškají některé jim blízké vlády, které nyní bezpečně vládnou z boží milosti. Hromový potlesk. Jedna taková válka proti SSR již proběhla, pokud si vzpomínáte, před 15 lety. Jak víte, respektovaný Churchill pak tuto válku vložil do poetické formule invaze 14 států. Jistě si pamatujete, že tato válka sjednotila všechen pracující lid naší země do jediného tábora nezištných bojovníků, kteří svými prsy bránili svou vlast dělníků a rolníků před vnějšími nepřáteli. Víš, jak to skončilo? Skončilo to vyhnáním interventů z naší země a vytvořením revolučních akčních výborů 72. Akční výbory jsou revoluční organizace dělníků v Anglii, Francii a dalších kapitalistických zemích, které se účastnily vojenské intervence proti Sovětské republice v letech 1918-1920. Akční výbory byly vytvořeny pod heslem Ruce pryč od sovětského Ruska. Dělníci pod vedením akčních výborů pořádali stávky, demonstrace a odmítali nakládat vojenskou techniku, aby narušili zásah. Akční výbory se nejvíce rozšířily v Anglii v roce 1920. 297. V Evropě. Sotva lze pochybovat o tom, že druhá válka proti SSR povede k úplné porážce útočníků, k revoluci v řadě zemí Evropy a Asie a k porážce buržoazně vlastnických vlád těchto zemí. To jsou válečné plány zmatených buržoazních politiků. Jak vidíte, nezáří ani inteligencí, ani udatností. Potlesk. Ale pokud si buržoazie zvolí cestu války, pak se dělnická třída kapitalistických zemí, dohnaná k zoufalství čtyřletou krizí a nezaměstnaností, vydá na cestu revoluce. To znamená, že revoluční krize dozrává a bude dozrávat. A revoluční krize poroste, čím rychleji se buržoazie zaplete do svých vojenských kombinací, čím častěji se uchyluje k teroristickým metodám boje proti dělnické třídě a pracujícím rolníkům. Někteří soudruzi si myslí, že jakmile dojde k revoluční krizi, musí buržoazie nevyhnutelně upadnout do bezvýchodné situace, že její konec je tedy již předem určen, že vítězství revoluce je tím již zajištěno a že nezbývá než čekat na pád buržoazie a psát vítězná usnesení. To je hluboký omyl. Vítězství revoluce nikdy nepřijde samo od sebe. Musí být připraven a dobojován. A pouze silná proletářská revoluční strana ji může připravit a dobít. Jsou chvíle, kdy je situace revoluční, moc buržoazie je otřesena v samotných základech a vítězství revoluce stále nepřichází, protože neexistuje žádná revoluční strana proletariátu dostatečně silná a autoritativní, aby vedla masy a vzít moc do svých rukou. Bylo by nerozumné se domnívat, že takové případy nemohou nastat. V tomto ohledu by neškodilo připomenout Leninova prorocká slova o revoluční krizi, která řekl na druhém sjezdu Kominterny. 73. Druhý sjezd komunistické internacionály se konal 19. července, 7. srpna 1920. Kongres byl zahájen v Petrohradě. Následující setkání se konala v Moskvě. Kongresu se zúčastnilo více než 200 delegátů zastupujících odborové organizace z 37 zemí. Veškeré přípravné práce ke svolání sjezdu vedl vy, Lenin. Na kongresu vy. Lenin přednesl zprávu o mezinárodní situaci a hlavních úkolech komunistické internacionály a další zprávy a projevy. V. Lenin a IV. Stalin byl zvolen delegací RSB do výkonného výboru komunistické internacionály. Druhý sjezd položil základy programu organizačních zásad, strategie a taktiky komunistické internacionály. 299. Nyní jsme dospěli k otázce revoluční krize jako základu naší revoluční akce. A zde je nutné především upozornit na dvě časté chyby. Na jedné straně buržoazní ekonomové vykreslují tuto krizi jako prostý starost, abychom použili elegantní výraz Britů. Na druhou stranu se někdy revolucionáři snaží dokázat, že krize je naprosto beznadějná. To je chyba. Neexistují absolutně beznadějné situace. Buržoazie se chová jako drzý a bezhlavý predátor, dělá hloupost za hloupostí, zhoršuje situaci, urychluje svou smrt. To vše je pravda.
Nelze ale dokázat, že neexistuje absolutně žádná možnost, že neukolísá tu a takovou menšinu vykořistovaných takovými či onakými ústupky, že nepotlačí takové a takové hnutí nebo povstání těch a takových součástí utlačovaných a vykořistovaných. Pokoušet se předem dokázat absolutní beznaděj by bylo prázdnou pedantějí nebo hrou pojmů a slov. Skutečným důkazem v této a podobných záležitostech může být pouze praxe. Buržoazní systém na celém světě zažívá velkou revoluční krizi. Nyní je nutné dokázat praxí revolučních stran, že mají dostatek vědomí, organizace, spojení s vykořistovanými masami, odhodlání a dovednosti, aby tuto krizi využili k úspěšné, vítězné revoluci. Lenin SV. XXV. 340-341-74, Viz. I. Lenin, Práce, 4, Vit. SV. 31, S. 202-203-299-3. Vztahy mezi SSR a kapitalistickými státy je snadné pochopit, jak těžké bylo pro SSR prosazovat svou mírovou politiku v této atmosféře, otrávené miasmatem vojenských kombinací. V kontextu tohoto předválečného pandemonia, které zachvátilo řadu zemí, SSR v průběhu let nadále pevně a neotřesitelně stál na svých mírových pozicích, bojoval s hrozbou války, bojoval za zachování míru, setkal se na půli cesty se zeměmi, které stojí tak či onak za zachování míru, odhalování a strhání masky těm, kdo se připravují, vyvolává válku. S čím SSR v tomto těžkém a složitém boji za mír počítal? A k jeho rostoucí ekonomické a politické síle. B. Za morální podporu milionů mas dělnické třídy všech zemí, které mají zásadní zájem na zachování míru. C. O obezřetnosti těch zemí, které nemají z toho či onoho důvodu zájem na porušování míru a které chtějí rozvíjet obchodní vztahy s tak vstřícnou protistranou, jakou je SSR. D. Konečně, naší slavné armádě, připravené bránit zemi před útoky zvenčí. Na tomto základě vznikla naše kampaň za uzavření paktu o neútočení a paktu o definici agrese se sousedními státy. Víte, tato kampaň byla úspěšná. Jak víte, pakt o neútočení byl uzavřen nejen s většinou našich sousedních států na západě a jihu, včetně Finska a Polska, ale také se zeměmi jako Francie a Itálie, a pakt o definici agrese byl uzavřena se stejnými sousedními státy, včetně Malé dohody. 75. Malá dohoda je politický svazek Československa, Rumunska a Jugoslávie, který existoval v letech 1920-1938. Malá dohoda byla pod vlivem Francie a téměř až do konce své existence měla charakter protisovětského bloku. Dominantní buržoazně vlastnické kruhy zemí, které byly součástí Malé dohody, ji považovaly za prostředek ke konsolidaci území přijatých na základě Versailleské mírové smlouvy a za zbraň v boji proti revoluci ve střední Evropě. Hrozba agrese ze strany německého fašismu a růst mezinárodní autority SSR způsobily změnu v postavení zemí Malé dohody vůči SSR. V roce 1933 země Malé dohody spolu s dalšími zeměmi podepsali společně se SSR úmluvu o definici agrese, která vycházela z návrhu navrženého Sovětským svazem. 300. Na stejném základě se upevnilo přátelství mezi SSR a Tureckem, zlepšily se a staly se nepopiratelně uspokojivé vztahy mezi SSR a Itálií, zlepšily se vztahy s Francií, Polskem a dalšími pobaltskými státy, obnovily se vztahy s USA, Čínou a tak dále. Z řady faktů odrážejících úspěchy mírové politiky SSR je třeba poznamenat a vyzdvihnout dvě skutečnosti, které mají nepochybně vážný význam. Jedna, mám na mysli za prvé změnu k lepšímu ve vztazích mezi SSR a Polskem, mezi SSR a Francií, ke které nedávno došlo. V minulosti, jak víte, jsme měli špatné vztahy s Polskem. V Polsku byli zabiti představitelé našeho státu. Polsko se považovalo za bariéru pro západní státy proti SSR. Každý imperialista počítal s Polskem jako s předvojem v případě vojenského útoku na SSR. O nic lepší nebyly vztahy mezi SSR a Francií. Stačí si připomenout fakta z historie procesu s Ramzinovou sabotážní skupinou v Moskvě, abychom si v paměti obnovili obraz vztahu mezi SSR a Francií. A nyní se tyto nechtěné vztahy začnou postupně vytrácet. Nahrazují je jiné vztahy, které nelze nazvat jinak než vztahy zbližování. Nejde jen o to, že jsme s těmito zeměmi podepsali pakt o neútočení, i když samotný pakt má velký význam. Jde především o to, že atmosféra nakažená vzájemnou nedůvěrou se začíná rozplývat. To samozřejmě neznamená, že vznikající proces zbližování lze považovat za dostatečně silný, aby zajistil konečný úspěch věci. Překvapení a kličkování v politice například v Polsku, kde jsou protisovětské nálady stále silné, zatím nelze považovat za vyloučené. Ale změna k lepšímu v našich vztazích, bez ohledu na její výsledky v budoucnosti, je skutečností, která si zaslouží být zaznamenána a přednesena jako faktor pro zlepšení příčiny míru.
Kde je příčina této zlomeniny, co ji stimuluje? Za prvé, růst síly a moci SSR. V dnešní době není zvykem brát ohled na slabé, bere se v úvahu pouze silný. A pak některé změny v německé politice, odrážející růst revanšistických a imperialistických nálad v Německu. Někteří němečtí politici v tomto ohledu říkají, že SSR se nyní zaměřuje na Francii a Polsko, že se z odpůrce Versailleské smlouvy stal jejím zastáncem, že tuto změnu vysvětluje nastolení fašistického režimu v Německu. To není pravda. K obdivování fašistického režimu v Německu máme samozřejmě daleko. Tady ale nejde o fašismus už jen proto, že fašismus například v Itálii nezabránil SSR v navázání nejlepších vztahů s touto zemí. Nejde také o pomyslné změny v našem postoji k Versailleské smlouvě. Nám, kteří jsme zažili ostudu Brest-Litevské smlouvy, nepřísluší zpívat o Versailleské smlouvě. Jediné, s čím nesouhlasíme, je, že kvůli této smlouvě by měl být svět uvržen do propasti nové války. Totéž je třeba říci o pomyslném přeorientování SSR. Neměli jsme orientaci na Německo, stejně jako nemáme orientaci na Polsko a Francii. Byli jsme vedeni v minulosti a řídíme se i v současnosti SSR a pouze SSR. Bouřlivý potlesk. A pokud zájmy SSR vyžadují zblížení s některými zeměmi, které nemají zájem narušovat mír, bez váhání to děláme. Ne, o to nejde. Jde o změnu německé politiky. Faktem je, že ještě před nástupem současných německých politiků k moci a zejména po jejich příchodu začal v Německu boj mezi dvěma politickými liniemi, mezi starou politikou odrážející se ve známých smlouvách SSR s Německem a TZV. Nová politika, připomínající především politiku bývalého německého císaře, který svého času okupoval Ukrajinu a zahájil kampaň proti Leningradu, čímž se z pobaltských zemí stal odrazový můstek pro takovou kampaň, a nová politika má jednoznačně přednost nad tím starým. Nelze považovat za náhodu, že lidé nové politiky mají ve všem navrch, zatímco zastánci staré politiky se ocitají v hanbě. Není také náhodou, že slavný Hugenbergův projev v Londýně, stejně jako neméně slavná prohlášení Rosenberga, šéfa zahraniční politiky vládnoucí strany v Německu, nejsou náhodné. O to jde, soudruzi. 2. Mám na mysli za druhé obnovení normálních vztahů mezi SSR a Spojenými státy severoamerickými. O tom, že tento akt má nejvážnější význam v celém systému mezinárodních vztahů, nelze pochybovat. Nejde jen o to, že zvyšuje šance na udržení míru, zlepšuje vztahy mezi oběma zeměmi, posiluje mezi nimi obchodní vazby a vytváří základ pro vzájemnou spolupráci. Faktem je, že klade mezník mezi starou, kdy byly USA v různých zemích považovány za baštu všemožných protisovětských tendencí, a novou, kdy byla tato bašta dobrovolně odstraněna z cesty k vzájemnému prospěchu obou zemí. To jsou dvě hlavní skutečnosti odrážející úspěchy sovětské mírové politiky. Bylo by však mylné se domnívat, že během sledovaného období šlo vše hladce. Ne, ne všechno u nás šlo hladce. Jen si vzpomeňte na tlak z Anglie, embargo uvalené na náš export, pokus zasahovat do našich vnitřních záležitostí a otestujte nás v tom, vyzkoušejte sílu našeho odporu. Pravda, z tohoto pokusu nic nevzešlo a embargo bylo později zrušeno, ale nepříjemná pachuť z těchto útoků je stále cítit ve všem, co se týká vztahů mezi Anglií a SSR, včetně jednání o obchodní dohodě. Ale tyto útoky na SSR nelze považovat za nehodu. Je známo, že jedna část anglických konzervativců nemůže žít bez takových útoků. A právě proto, že nejsou náhodné, musíme počítat s tím, že budou dál útočit na SSR, vytvářet hrozby všeho druhu, škodit mu atp. Nelze také nevzpomenout na vztahy mezi SSR a Japonskem, které potřebují vážné zlepšení. Japonské odmítnutí podepsat pakt o neútočení, který Japonsko potřebuje o nic méně než SSR, znovu zdůrazňuje, že ne všechno jde v našich vztazích dobře. Totéž je třeba říci o přestávce v jednání o CER, kterou nezavinil SSR, a také o tom, že japonští agenti dělají na CER nepřijatelné věci, nezákonně zatýkají sovětské zaměstnance na CER a tak dále. I a to ani nemluvím o tom, že část vojenského lidu v Japonsku otevřeně hlásá v tisku nutnost války se SSR a obsazení Primorie se zjevným souhlasem jiné části armády a japonské vlády, místo toho, aby zavolal válečné štváče k pořádku, předstírá, že se ho to netýká. Není těžké pochopit, že takové okolnosti nemohou vytvořit atmosféru úzkosti a nejistoty. Samozřejmě budeme i nadále vytrvale prosazovat mírovou politiku a usilovat o zlepšení vztahů s Japonskem, protože chceme, aby se tyto vztahy zlepšily. Ale ne všechno tady závisí na nás. Musíme proto zároveň učinit všechna opatření k ochraně naší země před překvapeními a být připraveni i bránit před útokem. Bouřlivý potlesk. Jak vidíte, spolu s úspěchy naší mírové politiky máme i řadu negativních jevů. To je vnější situace SSR. Naše zahraniční politika je jasná.
je to politika udržování míru a posilování obchodních vztahů se všemi zeměmi. SSR nemyslí na nikoho vyhrožovat, tím méně na někoho útočit. Stojíme za mír a bojujeme za mír. Ale my se hrozeb nebojíme a jsme připraveni odpovědět úderem válečných štváčů. Bouřlivý potlesk. Každý, kdo chce mír a hledá s námi obchodní vazby, u nás vždy najde podporu. A ti, kteří se pokusí zaútočit na naši zemi, dostanou zdrcující odmítnutí, aby v budoucnu nestrkali prasečí rypák do naší sovětské zahrady. Hromový potlesk. To je naše zahraniční politika. Hromový potlesk. Výzvou je pokračovat v provádění této politiky vytrvale a konzistentně. I pokračující vzestup národního hospodářství a vnitřní situace SSR. Obracím se k otázce vnitřní situace SSR. Z hlediska vnitřní situace SSR představuje sledované období obraz stále se rozšiřujícího vzepětí jak v oblasti národního hospodářství, tak v oblasti kultury. Tento vzestup nebyl pouze jednoduchým kvantitativním nahromaděním síly. Tento vzestup je pozoruhodný v tom, že přinesl zásadní změny do struktury SSR a radikálně změnil tvář země. Během tohoto období se SSR radikálně proměnil a shodil masku zaostalosti a středověku. Ze zemědělské země se stala průmyslovou zemí. Ze země drobného individuálního zemědělství se stala země kolektivního, velkoplošného mechanizovaného zemědělství. Z temné, negramotné a nekulturní země se stala, nebo spíše se stává, zemí gramotnou a kultivovanou, pokrytou obrovskou sítí vyšších, středních a nižších škol působících v jazycích národů SSR. Vznikla nová odvětví. Výroba obráběcích strojů, automobilový průmysl, traktorový průmysl, chemický průmysl, výroba motorů, výroba letadel, výroba sklízecích mlátiček, výroba výkonných turbín a generátorů, vysoce kvalitní ocely, feroslitiny, syntetický kaučuk, dusík, umělá vlákna a tak dále, a tak dále. Dlouhotrvající potlesk. V tomto období byly vybudovány a uvedeny do provozu tisíce nových, zcela moderních průmyslových podniků. Byli postaveni obři jako Dneprostroj, Magnitostroj, Kuzneckstroj, Cheliabstroj, Bobrikov, Uralmasstroj, Krammasstroj. Tisíce starých podniků byly rekonstruovány pomocí nových technologií. Byly vybudovány nové podniky a vytvořena průmyslová centra v národních republikách a na okrajích SSR. V Bělorusku, na Ukrajině, na severním Kavkaze, v Zakavkazsku, ve střední Asii, Kazachstánu, Buriatsku, Mongolsku, Tatárii, Baškirsku, Uralu, východním a západní Sibiř, Dálný východ a tak dále. Bylo vytvořeno přes 200 000 JZD a 5 000 státních statků s novými regionálními centry a průmyslovými centry. Téměř z ničeho nic vyrostla nová velká města s velkým počtem obyvatel. Stará města a průmyslová centra se nesmírně rozšířila. Byly položeny základy Uralsko-Kuzněckého kombinátu, kombinování kuzněckého koksovatelného uhlí s uralskou železnou rudou. Novou hutní základnu na východě tak lze považovat za přeměněnou ze snu ve skutečnost. Základy nové výkonné ropné základny byly položeny v oblastech západních a jižních svahů uralského hřebene, v uralské oblasti, Baškirsku a Kazachstánu. Je zřejmé, že obrovské kapitálové investice státu do všech sektorů národního hospodářství, které během sledovaného období dosáhly více než 60 miliard rublů, nebyly zbytečné a již začínají přinášet výsledky. V důsledku těchto úspěchů se národní důchod se zvýšil z 29 miliard rublů v roce 1929 na 50 miliard v roce 1933 s obrovským poklesem národního důchodu za stejné období ve všech kapitalistických zemích bez výjimky. Je jasné, že všechny tyto úspěchy a celý tento růst měly vést, a skutečně vést, k dalšímu posílení vnitřní pozice SSR. Jak se mohly tyto kolosální změny odehrát za pouhé 3-4 roky na území obrovského státu se zaostalou technologií a zaostalou kulturou? Není to zázrak? Byl by zázrak, kdyby vývoj probíhal na základě kapitalismu a individuálního drobného zemědělství. To se ale nedá nazvat zázrakem, pokud budeme mít na paměti, že náš vývoj probíhal na základě nasazení socialistické výstavby. Je jasné, že tento gigantický vzestup se mohl rozvinout pouze na základě úspěšné výstavby socialismu, na základě sociální práce desítek milionů lidí, na základě výhod socialistického ekonomického systému oproti kapitalistickému a individuálnímu rolnické systémy. Není proto divu, že kolosální vzestup ekonomiky a kultury SSR ve sledovaném období znamenal zároveň likvidaci kapitalistických živlů a odsun individuálního rolnického hospodaření do pozadí. Je faktem, že podíl socialistického hospodářského systému v oblasti průmyslu je v současnosti 99 a v zemědělství, vezmeme-li v úvahu plochu osetou obilninami, je to 84,5, přičemž podíl individuálního rolnického hospodaření tvoří pouze 15,5.
Ukazuje se, že kapitalistické hospodářství v SSR je již zlikvidováno a jednotlivý rolnický sektor na venkově odsunut na vedlejší pozice. Lenin při zavádění nepřekl, že v naší zemi existují prvky 5 socioekonomických struktur. 1. Patriarchální ekonomika, z velké části samozásobitelské zemědělství, 2. Malovýroba, většina rolníků jsou ti, kteří prodávají chléb, 3. Soukromá kapitalismus, 4. Státní kapitalismus, 5. Socialismus. 76. Vy. Lenin. O potravinové dani, vy z práce, 4. Vit. SV. 32. S. 309. 310. 309. Lenin věřil, že ze všech těchto struktur by měla nakonec převládnout struktura socialistická. Nyní můžeme říci, že první, třetí a čtvrtá socioekonomická struktura již neexistuje, druhá socioekonomická struktura byla odsunuta na sekundární pozice a pátá socioekonomická struktura, socialistická struktura, je nerozdělenou dominantní a jedinou velitelská síla v celém národním hospodářství. Bouřlivý, dlouhotrvající potlesk. Toto je výsledek. Tento výsledek je základem pevnosti vnitřní pozice SSR, základem stability jeho předních a zadních pozic v podmínkách kapitalistického obklíčení. Přejdeme k úvahám o konkrétních materiálech k jednotlivým otázkám hospodářské a politické situace Sovětského svazu. 1. Vzestup průmyslu ze všech odvětví národního hospodářství u nás rostl nejrychleji průmysl. Za sledované období, tedy od roku 1930, se náš průmysl více než zdvojnásobil, a to o 101,6 a ve srovnání s předválečnou úrovní téměř čtyřnásobně, a to o 291,9. To znamená, že industrializace probíhala na plné obrátky. Rychlý růst industrializace vedl k tomu, že průmyslové výrobky zaujímaly dominantní místo v hrubém výkonu celého národního hospodářství. Zde je odpovídající tabulka. Podíl průmyslu na hrubém výkonu národního hospodářství v procentech v cenách 1926-27. To znamená, že se naše země stala pevně a konečně průmyslovou zemí. Rozhodující význam ve věci industrializace má růst výroby nástrojů a výrobních prostředků v celkovém objemu průmyslového rozvoje. Údaje za sledované období ukazují, že podíl této položky na celkovém objemu průmyslu zaujímal převažující místo. Zde je odpovídající tabulka. Podíl výrobků ze dvou hlavních skupin velkých průmyslových odvětví v cenách 1926-27. Tabulka, jak vidíte, nepotřebuje žádné vysvětlení. V naší technicky stále mladé zemi má průmysl zvláštní úkol. Na novém technickém základě musí rekonstruovat nejen sebe, nejen všechna průmyslová odvětví včetně lehkého, potravinářského a lesnického. Musí také rekonstruovat všechny druhy dopravy a všechna odvětví zemědělství. Tento úkol ale může splnit pouze tehdy, pokud v ní bude mít převládající místo strojírenství, hlavní páka přestavby národního hospodářství. Údaje z vykazovaného období ukazují, že strojírenství získalo vedoucí roli v našem celkovém odvětví. Zde je odpovídající tabulka. Podíl jednotlivých odvětví v procentech na celkové hrubé produkci. To znamená, že náš průmysl se rozvíjí na zdravém základě a klíč k rekonstrukci, strojírenství, je zcela v našich rukou. Je jen nutné, aby byl používán obratně a racionálně. Zajímavý obraz odhaluje vývoj průmyslu ve sledovaném období v sociálních sektorech. Zde je odpovídající tabulka. Hrubá produkce velkého průmyslu podle sociálních sektorů v cenách 1926-27. Z této tabulky je zřejmé, že s kapitalistickými prvky v průmyslu jsme se již vypořádali a socialistický ekonomický systém je nyní jediným a monopolním systémem v našem průmyslu. Potlesk. Ale ze všech úspěchů průmyslu, kterých dosáhl během sledovaného období, je třeba za nejdůležitější úspěch považovat skutečnost, že během této doby dokázal vychovat a vytvořit tisíce nových lidí a nových průmyslových lídrů, celé vrstvy nových inženýrů a techniků, statisíců mladých kvalifikovaných dělníků, kteří ovládali nové technologie a posunuli náš socialistický průmysl vpřed. Nemůže být pochyb o tom, že bez těchto lidí by průmysl nemohl mít úspěchy, jaké má nyní a na které má být právem hrdý. Data říkají, že během sledovaného období průmysl propustil asi 800 tisíc více či méně kvalifikovaných pracovníků z továrních učňovských škol a více než 180 tisíc inženýrů a techniků z vysokých škol, univerzit a technických škol. Je-li pravda, že personální problém je nejzávažnějším problémem našeho rozvoje, pak musíme přiznat, že náš průmysl tento problém začíná vážně zvládat. To jsou hlavní úspěchy našeho oboru. Bylo by však mylné si myslet, že toto odvětví mělo pouze jeden úspěch. Ne, i ona má své nedostatky. Ty hlavní. A pokračující zpoždění hutnictví železa.
B. Dezorganizace podnikání v oblasti neželezné metalurgie. C. Podcenění závažného významu rozvoje místní těžby uhlí v celkové palivové bilanci země, Moskva, Kavkaz, Ural, Karaganda, Střední Asie, Sibiř, Dálný východ, Severní teritorium a tak dále. D. Nedostatečná pozornost věnovaná otázce organizace nové ropné základny v regionech Ural, Baskiria, Emba. E. Nedostatek vážného zájmu o rozvoj výroby spotřebního zboží v lehkém a potravinářském průmyslu a v lesnictví. F. Nedostatečná pozornost věnovaná otázce rozvoje místního průmyslu. G. Zcela nepřijatelný postoj k otázce zlepšování kvality výrobků. H. Pokračující zpoždění ve zvyšování produktivity práce, snižování nákladů a zavádění nákladového účetnictví. I. Dosud nebyla odstraněna špatná organizace práce a mezd, depersonalizace v práci, vyrovnání v systému mezd. Je úřednický a byrokratický způsob vedení v hospodářských lidových komisariátech a jejich orgánech. Včetně lidových komisariátů lehkého a potravinářského průmyslu není zdaleka odstraněn. Stěží není třeba dále vysvětlovat naprostou nutnost urychleně odstranit tyto nedostatky. Hutnictví železa a neželezných kovů, jak známo, svůj plán během první pětiletky nesplnilo. Nesplnili ho ani v prvním roce druhé pětiletky. Pokud budou i nadále zaostávat, mohou se stát brzdou odvětví a příčinou jeho průlomu. Pokud jde o vytváření nových základen pro uhelný a ropný průmysl, není těžké pochopit, že bez splnění tohoto naléhavého úkolu můžeme uvíznout v průmyslu i dopravě. Otázka spotřebního zboží a rozvoje místního průmyslu, stejně jako otázky zlepšování kvality výrobků, zvyšování produktivity práce, snižování nákladů a zavádění samofinancování, také nepotřebují objasnění. Pokud jde o špatnou organizaci práce a mezd a úřednický a byrokratický způsob řízení, pak, jak ukázal příběh s Donbasem, stejně jako s podniky lehkého a potravinářského průmyslu, tato nebezpečná nemoc hnízdí ve všech průmyslových odvětvích a brání jejich rozvoji. Pokud to nebude odstraněno, průmysl bude kulhat na obě nohy. Další úkoly. 1. Zachovat současnou vedoucí roli strojírenství v průmyslovém systému. 2. Eliminovat nedodělky v metalurgii železa. 3. Zefektivnit podnikání v neželezné metalurgii. 4. Rozšířit plnou těžbu místního uhlí ve všech již známých oblastech, organizovat nové oblasti těžby uhlí, například v burejském regionu Dálného východu, přeměnit Kuzbas na druhý Donbas. Dlouhotrvající potlesk. 5. Berte vážně organizaci ropné základny v oblastech západních a jižních svahů Uralského hřebene. 6. Rozšířit výrobu spotřebního zboží ve všech hospodářských komisariátech. 7. Uvolnit místní sovětský průmysl, dát mu příležitost převzít iniciativu ve výrobě spotřebního zboží a poskytnout mu případnou pomoc surovinami a prostředky. 8. Zlepšit kvalitu vyráběného zboží, zastavit výrobu nekompletních výrobků a potrestat všechny tyto soudruhy, bez ohledu na osoby, které porušují nebo obcházejí zákony sovětské vlády o kvalitě a kompletnosti výrobků. 9. Dosáhnout systematického zvyšování produktivity práce, snižovat náklady a zavádět nákladové účetnictví. 10. Dosáhnout anonymity v práci a vyrovnání v platovém systému. 11. Odstranit úřednický a byrokratický způsob vedení na všech úrovních hospodářských lidových komisariátů, systematicky kontrolovat plnění rozhodnutí a pokynů řídících středisek nižšími orgány. 2. Vzestup zemědělství. Vývoj v oblasti zemědělství šel poněkud jinak. Vzestup hlavních odvětví zemědělství rostl ve sledovaném období mnohonásobně pomaleji než v průmyslu, ale stále rychleji než v období převahy individuálního hospodaření. A v živočišné výrobě jsme měli dokonce opačný proces, pokles stavů hospodářských zvířat, a teprve v roce 1933 a pak pouze v samotném vepřovém průmyslu se objevily známky oživení.